Ejka lidičky, já vás tady vítám u našeho dalšího hraní z Mauzritru v naší sérii Strážci Doubravy. A naši strážci jsou tady teďka všichni v plné sestavě. A jak dneska začneme s představováním? Mrkev, představ svoji postavičku. Samozřejmě tady opět i v sedmém sezení bodla dědlička, který má už nějaké to trvalejší zranění, ale o to má větší hrdost a samozřejmě nesmí zapomínat, že není maso. A větší kuráž. A větší kuráž, ano, mám větší kuráž. Od minulého už mají i větší kuráž. No, dále tu máme Lumeriona. Společně s bodlákem je tady i Ambrož Ružinín a vězeňský dozorce, který je zatím bez trvalého zranění. Je to štěstím a tím, že se drží trošku vzadu. Jo, jo. No. Tak nemáš tam nabíhat, no. A není vegetarián. No a dále tu máme Toma. Ahoj. Já hraju za Pištu z Lombovska. Pobýval nějakou dobu ve vězení a teďka se snaží sekat latinu. Už trošku byl párkrát na zemi, ale stále žije. Ale vrtím pouskama. A posledního tu máme Nelmegela. A já hraju za Kláska Zrdopáda, který už skoro ztratil ten svůj odvážný nádech, ale nakonec ho přeci jenom znova našel, když se nám podařilo hrdině přepadnout bandu Kris. Takže Klásek, Zrnopád, velký to dobrodruha hrdina je zpět. Uvidíme, jak dlouho mu to vydrží, než skončí na zemi on. To se dozvíme možná dneska, jak vám to dopadne, kolikrát skončíte na zemi, ale doufejme, že ne mockrát. A co se tedy stalo minule? Minule se myšáci vydali do Blátěné nory, já jsem si musela vzpomenout na ten název, kde je sírárna. Je tam sírárna skrytá za takovým propleteným budištěm z kořenů, kterým museli nejdřív projít, ale konečně se dostali za jeho stěny. A našli blátěnou noru, která byla vybílená myší nikde, ale vevnitř byli loupeživí krysáci, kteří se to tam snažili vyrabovat a potenciálně se tam i nastěhovat. Protože přeci jenom toho síru tam bylo už bylo docela dost a chvilku by jim to tam vydrželo. A takže jako různýma má a nástrahama, tedy zdolali skoro 15 krys, myslím, že jste tam měli jako tak jako takovou skupinu velkou krys a ty jste dokázali porazit a v noci dokonce vás vyručilo ze spaní další napadení, kterým jste radši jste se schovali tam, kde jste byli. Což bylo jenom dobře, protože se znovu objevila sova, která to tady dříve vyplenila a kdo ví, co udělala s těma myšákama, co tady žili. To se možná dozvíme, možná ne. Uvidíme. A vy jste teda další den se vydali zpátky na cestu Jablňové Lhoty s plným vozíkem síra a se vším možným. Tím jste si krásně nabrali na levo, takže jste vylevlili a já nevím, ten sýr jste asi prodali rovnou, ne? Ten sýr jsme, myslím, že prodali, jo. Ale potom jsme si uvědomili, že jsme tam něco zapomněli. No, vůbec jsme si na to nespomněli, ani jsme to tam nezapomněli, protože ani nevíme, ani jsme to nenašli. Což to bylo na stromě. Jsme to nehledali. Jasně to. No, zapomněli jsme nějaký, nevím jestli žalud nebo magický žalud, ale prostě nějaký žalud. Žalud. Z nejstaršího stromu v Doubravě. Smutnej to příběh, teda kdo prostě se vydají pro magický žalud a zapomnou na něj. Prostě jsou vazek palej sejra.
Siri je větší, hodnotnější a lépe vodě, no, tak... Hele, měli jsme přijíst jednu věc. Jo. Tak tady je ten sír. Ten promlíko, jako do obchodu. No, ale to z naopatku jsme přivezli hodně síru. No však to je ono, no. Takže tím pádem, my máme... Vy se v jabloňové lhotě žolud nemáte, takže časem se tam asi potom vydáte znovu zpátky. A případně uvidíme, co se ještě stane. Nějaká příležitost určitě ještě bude. A v tuhle chvíli zapadlo slunce, je 6. den vašeho dobrodružství. A co vy vůbec jako máte v plánu teďka, jako kdyby v té jabloňové lhotě? No tak, buď se můžeme vydat zase zpátky na ten, do toho dalšího města, kde by na nás měli čekat ty naši dělníci s tím dalším pokladem. Mm-hmm. A nejspíš i pravděpodobně nějaký informace dál o těch jednotlivých ohniskách, protože už to skoro taky bude týden. Mm-hmm. No a nebo se můžeme vydat na epický slowdown a zkusit se poprat se sovou a získat žalud, no. A nepošleme tam nějaký pohunky jenom? Ještě jednou, Toma? No, nepošleme tam nějaké pohunky? Jako do toho místa, kde je ta sova? No tak lítá v noci, ne? Tak jako když to stihnou přes den tam, řekneme, ať se schovají. No a co když ten žalud bude někde nahoře, kde ona má hnízdo, nebo něco podobného? Přesně. Když my ani nevíme, kde ten žalud je. Ale tak do nebezpečných rovin, kde jsou duchové, jsme taky poslali pohunky. No to sice taky máš pravdu, ale ty duchové... Ale co když to zvládnou a jim postaví sochy a na mne? Přesně. Chceš nějakou sochu? No jasně. Že kvůli čemu to hlavně... Ale náhodobní z kámen je taky taková socha, jako. No tak to se samozřejmě... Může vyplatit, ale jako myslím si, že bychom, takhle, pokud najdeš někoho, koho k tomu přemluvíme, tak to můžeme zkusit, ale nedávám tomu moc velkou šanci a myslím si, že neuspěl. Jako myslíš, že jako půjdeme po ulici a řekneme, hej borci, běžte je zabít sovu? Ono ještě musí jít přes mravence. To je pravda, ano. Jakou máme šanci... Že se tam někdo nakýbloval mezi tím, co jakoby jsme odešli. Malá. No tak když taky vymlátíme znova, no. No jako napadlo mě jako... Jsme 4. 2 a 2. Jedni půjdou do města, druhý půjdou pro žolud. No tak to ani náhodou. Jo, tak to ne. A nebo mě teda napadá ještě jedna věc. Kdyby se to místo jako nějak podařilo tu savu zapudit nebo podobně a my se ho vzali nějaký další myši, tak by se možná dala ta výroba toho síra tam třeba i obnovit. To místo je moc pěkný, ale takový trošku děravý teďka. A v těch dírách se objevuje sova, to je takový nepříjemný. A neexistuje něco jako repelent na sovy? To by musel být ale docela velký repelent. No co ne? Máš repelent na sovy? Nevím. Jsou jako na vrcholu potravního řetězce většinou, teda co vem. To není dobrý, ale. Možná lidi. Je žerou maximálně mrchožrouti, ale to už musí být mrtvý. Tak asi i nějaká kočkovitá šelma by je to dále. Obávám se, že cokoliv, co žere sovy, žere i myši. Já mám dojem, že tak nějak všechno žere myši. Ne, to je... To no, kromě lidí asi. A žižal? Nepodceňuj žižaly. Pokud budeš dost dlouho ležet, tak tě možná sežere i žižala. Ale ty už musíš být rozložený. Součástí tí půdy a potom tě jako může... Zkompostuje tě. Kompostovat. Ale může tě sežrat. Taky máte ve městě spojku. Pomocníka. Ale co kdyby nám Kožíšek nechal přivíst ty věci sem? Já myslím, že to vese sem. No, nevím, jestli jsme si to objednali jako sem, anebo
do toho místa. Já se obávám, že jsme se nedomluvali, že to dovezu, až jsem to bylo ještě no. Místo doručení je tam. Mm-hmm. A tak když nás nezastihnou, tak oni to přenášejí na jinou adresu, ne? Myslíš si, že je to myší pošta? Já v to doufám. Hele, já bych jako, můžeme poslat vzkaz tý Marušce. A aby to teda nějak zkusila zařídit, když ti pošlem ještě nějaký dňobky k tomu, jako, aby to teda dopravili sem. Přesně. Kolik by chtěli? 10? No to já právě nevím, no. Třeba na deníci stojí jenom pár dňobků za hex. Za jednu zónu. No jo. Jenže. Nevím, to asi nebude tak úplně moc, ten převoz. Ne, tak nebude. Když jim dáme 10 jsem... dňobků. Spíš 20 bych udělal. 20, to už je moc. Hele, ber to tak, že musí někdo zařídit nějaký místo nějakým povozu. Někdo to musí pohlídat, někdo musí jít asi i s tím. Jo. Jako jeden z nás, myslíš? Ne, někdo, koho najmem samozřejmě, proto je to tak jako drahý, že jo? Přesně. No, ještě by to někoho jako... Kdo je nám třeba aspoň trochu zavázán, jako třeba... Nejenom jako čupkama. Teď tam nepřepravujeme žádný jako super tajný věci, odpravujeme tam jiný dobky, že jo, tak to. Když nějaký banditi třeba krysí nebo něco takového. Nebo tady žádný banditi v okolí nejsou. Když nějaký banditi to přepadnou, tak aspoň budeme vědět, že tady nějací jsou a budeme jim vysvětlit, že naše věci se nekradou. Jo. A kdo to nechápe, tak tomu to vysvětlíme. Mm-hmm. A nebo necháme na tu bednu napsat, toto je Kožíškovou. Úplně si nejsem jistý, že si lidi znají Kožíška. Velitel hlídky. Jednooký myšák se dívá. Má oko úplně všude. Mm-hmm. Aspoň do určitý míry ho znát budou, že to jako on zas... On zas nějakou... Nějaký to jméno má. To je sice pravda, ale já jsem ho do téhle doby vůbec neznal. Protože jsem... No taky ty jsi do téhle doby nevylezl ty... Farmy, jasně. Farmy, no. Ze včelína. Ale zase lidi z klubu znám. Včelí klub. Já myslím klub po svém pekelný žihadel. To je druhej. Ten je večer, to je víkendy večer, že jo? Tam jsem šel a zjistil jsem, že se tam nebaví úplně o medu. A o čem tam baví? A nevím, běhali tam nazy. Proti gustu? Já jsem se nechtěl zapojovat, radši jsem odešel. No chápu, ještě bys si umazal kožíšek od medu. Přesně. Hele, no, kožíška od medu? Najdeme nějaký pohunky. Tam hned teď, ať se tam vydají hned ráno a my hned ráno vyrazíme pro žolu. Kde vůbec vy máte tuhle debatu? Asi... No, někde večer u toho vozu, když jsme odprodali ty síry. Tak vám přijde taková hodně pohublá myš a jen tak... páni myšáci, pan Kožíšek by si žádal vaši přítomnost. Já. My o Kožíchu? Tak se ho zrovna můžeme zeptat tam. Tak jdeme. A kde ho najdem? Kanceláři. Dobře. On jinde snad ani nebývá. No, pojďme to s ním vyřídit, ať máme jasno. Jdeme. A pak uvidíme. Takže dojdete za Kožíškem, opět je zavolený práci těch papírů okolo má snad ještě víc, než bylo předtím. A se na vás koukne svým bystrým jedním okem a rovnou se zeptá.
Tak co jste zjistili? Máte žalud? Máme si to? Tak. Nějak jsme... A odpovědi. Nějak jsme dávalo zapomněli. My ho máme, jenom jsme ho schovali zatím. Tak dobře. Je to jedna z důležitých ingrediencí na ten rituál, který musíte provést. A už známe i ty další? No. Asi se vám to nebude líbit. To jsem tak nějak čekal. To se musíme vrátit znova? Že ty žaludy jsou dva? Ne, žaludy nejsou dva. Ale... Tak jak mě pohoubilý strom, když má jenom jeden žalud. Stačil jeden z těch tisíců, co má na stromě. Důležitý je, aby byl z něho. No, dostal jsem zprávu od kronikáře, že už to dešifroval. A musíte sehnat ještě dvě další věci. A péro z křídla nočního děsa. Co to je? Ne. O, co je to noční děs? No. O tom mi maminka povídala. Ne. Podle tohohle, co se tady asi podle mé sítě myšáků, co se tady asi stalo, tak by to měla být sova. Matka říkávala, že když budu zlobivý myšák, že si pro mě přijde. Počkej, a nebylo... Počkat! Tam byla taky pírko. Ano. Tam bylo pírko v tom dubu. Ale to musí být speciální. Tak se to musíme vrátit. Počkej, jak speciální? Z křídla. Však sova je jedno velké křídlo, ne? Takže nemůže něco zasu třeba. Tvořej s ním jako většinu, takže ta šance, že to je pírko z křídla, není úplně malá. Co ještě bude prdel, tak jsme na hraní. Znovu. To je pravda, no. No. A... Dále prý slzu nejstaršího obyvatele Doubravy. Absolutně netuším, co to znamená. Tak to, aby jsme šli do Lazaretu. Ale... To není vše. Asi moje tady sekretářka vám tady udělá menší přednášku s tím, co se poslední dobou děje. Je toho trošičku více. Mám dotaz. Ano. Je tady někde v Doubravě nějaká želva? Ano. Želva? Ano. Želvy by byly velmi staré. No, mluví se o tom. Linda vám to víc řekne. Linda. Sekretářka. Lindo! Přiběhne Mišanda. A má plnou náruč věcí. A posaďte se. Máte židličky. Ne, jedna stěna je bílá. A na stůl si dá baterku. Přesto si dá takové zvláštní zařízení, kam dává... Co? Kam dává... Co? Diapozitivy. Jo, děkuju. Vypadlo mi slovo. Diapozitivy. Takže to tam zacvakne. Kuchna všude se jakože zatáhne, nebo zhasne. Takže v tuhle chvíli rozsvítí se baterka. Takže, pánové. Poslední dobou máme několik zkazek, které je potřeba se na ně podívat. A tady na obrázku vidíte, tady to tmavá šmouha. Vidíte obraz, jako kdyby fotku z Jabloňové Lhoty, která vede někam směr k Mravenčímu království. Tady tahle, to vypadá na sovu. Podle našich myších špionů víme, že se nachází někde v lese směrem za Mravencem.
Dávejte si na ní pozor, je to docela silná čarodějka. Ta sova nejenom, že umí, to soba? Umí lítat, má zobák, drápy, umí kouzlit? Ano. No tak dobra, mu asi zachráníme už. Je důležité, abyste si na ní dávali pozor, ale podle našich zkazek byla jednou příčin toho, proč tady jsou ohniska. Je potřeba váš první úkol tohle zjistit. To druhé. Jak jsme zjistili, že se hledá slza nejstaršího obyvatele, správně jak tady pan Pišta poznamenal, tak opravdu v bažinách by měla někde sídlit želva. Je hodně, bažina. Hodně stará. Takže nám neuteče. Neměla by utéct, ale opravdu do bažince moc nechodí. Je to tam hodně zarostlé, bažinaté. Není to zrovna bezpečné období. Já to chápu, že tam staří lidé. Teoreticky se domníváme, že i v této oblasti by měl být ten údajný chrám, který by měl sloužit k tomu rituálu. Takže, samozřejmě. Takže dáváme... Šabí kultisti. Nevyrušují pořád ty trdlo. Jinak ti Ambroč fukne do vězení. Takže vám dávám... raději si to nechte radu, nechat se to na později. Zatím zkusíme zjistit, jestli opravdu tam je ten chrám, který se potřebuje na ten rituál. Naši myši špioni už na to, na tom pracují. Dále, jak jistě víte, že by princ se usídlil ve staré žabí pevnosti. V této chvíli vypadá, že sice něco kuje, ale stále nevíme co. No, momentálně se tím asi nemusíme tak zabývat, když tak se s ním nějak vyřídíme, když na něho narazíme. Dále. Ale toho má ta ženská. Překlikne na fotku toho vašeho mravence. Dále. Tento mravenec je velice, velice zajímavý. V tuto chvíli, co jsme zjistili, tak ty houby jsou paraziti, přes které jsou ovládání. A co je hodně zajímavé v tuhle chvíli je, že existuje něco jako královská houba. Tato houba slouží jako hlavní mysl celého toho houboví a ovládá všechny mravence. Pokud se s tím dokážete poradit, tak by bylo opravdu dobré zničit tu hlavní houbu a tím by se mohl pomoct celým i těm mravencům. To by mohla být zajímavá cesta teda, to, ale máme na to nějaký, já nevím, něco, čím by se to dalo provést? No, provést. Máme sekáček. Teoreticky se říká, podle toho všech našich kronik a záznamů, co jsme zjistili, tak by hlavní houba měla ovládat královnu, která to rozšiřuje. Takže když se zbavíte královny a toho, co má na hlavě, osvobodíte všechny mravence. Tímhle bychom vám možná mohli to trošičku i pomoct. Takže máme zabít královnu? No spíše zbavit jí parazita. Ale s tímhle bychom vám možná mohli pomoct, protože jsme našli staré jedno kouzlo na zmenšení. Mělo by vás to zmenšit asi na 10 dní vaší velikosti. Neboli na velikost mravence? Správně, pane Bodláku. Budeme menší nebo stejně velcí? Stejně velcí. No a kde je výhoda? Všechna síla a všechno, co máte teďka, vám zůstane, ale budete se moci dostat do houboviště. A tak. Jo, to je chytrý, to je chytrý. No a co, když vezmeme velkou pilu a uřežeme jim ten tu houbu? No, není moc dobré to rvát doslova násilím. Starší jedinci, kteří jsou napojeni na tyto houby delší dobu, by to nemuseli přežít v takovém pravém slova smyslu.
Můžou být pomatenější, ale můžou být mnohem více agresivnější. U těch novějších je teoretická možnost, že jejich mozky ještě nejsou natolik napadeny a mohli by to přežít bez úhony. Ale nejlepší by bylo postarat se o králu. No dobrá, tak tohle to zní jako ten další krok skoro. Protože... Ano, s tím mrvencem musíme něco udělat. Tam, když to neuděláme, jak se to bude šířit, že? Přesně, aby se to nedostalo. Plus máme důvodné podezření z toho, že se tam nachází další ohnisko. Jestli si to je pravda to, co jste říkali, že se tam změnil úplně biom. A podle toho, co víme o té sově Ambrozii, opět překlikne na sovu, tak ona si na něj dává zálusk. Docela často byla vidět, jak poletuje tím směrem. Musíte to opravdu vyřešit, jinak se jí podaří získat toto ohnisko a nebylo by to dobré. Jo. Jsme asi retardovaní, ale. Mluv za sebe. No ne, jak ona získala, jak ona získala ty ohniska? Však to je věc strany... Použelnice to je, ne? Bo to byl nějaká věc? My jsme více techničtěji založení a o kouzlech toho už v téhle době moc nevíme, ale opravdu může se stát, že staré svitky a znalosti to dokážou nějak ovládat a ona, jestli získá větší sílu, tak bude opravdu nebezpečným soupeřem. Proč jsem nezůstal u těch těl? Protože jsi chtěl na dobrodružství. Jak vy to víte? Já vím všechno. Tak. No. Takže nejprve musíme vyřešit mravence a pak se vrátit za sovou. Jo. No to bude veselý. Ale... Už tveme sovou proti mravencům. Myslím si, že to bude veselý. No to spíš poštvat sovou proti žábám. To by bylo lepší. Já si tak úplně nejsem jist, že sova je pro něj nějaký protivník. Přece jenom sova žere všechno, ne? Žere i žáby? Já bych řekl, že by to snědla. Podle našich znalostí ano. Žere... malé živočichy, jako jsme my, žáby. Záleží, jestli ty žáby jsou jedovaté nebo ne, protože některé bývají. Ale ty snad nejsou dobrá, ne? A... Proč by to nebyla ropucha? Ropucha je jedovatá? Hele, o tomhle už jsme se taky bavili, že odlisovat žáby je... Není dobrý. I divnej zvyk. Tak co kdybychom nechali sovu trošku líznout? A jak to chceš udělat? Dobrý den, paní sovo, vy jste taková moudrá, chytrá, úplná čarodějka. Nechcete si tady líznout sovy? Je ňam ňam, moc dobrá. Koukejte. Myslíš, že já by... Ne, tak když třeba přineseme nějaký velký kotlík a začneme jí to tam jako opepčovat, tak možná chytne slinu. Jo, ale možná tak na nás, mám obavu. No. Příchodové menu. No. Sakra. Počkej, a víme, že u toho dobu je tam naše sova, nebo je ještě jinde? Neříkej mi, že těch sov je víc. Je někde v tom lesu, ale nemusí být u toho dubu. A nebude dole. Nebo může být v tom lese nahoře. Co letává? Počkej, to je takhle. Já myslím, že to je tam ten hex. To není dobré vyhlášovat válku lítajícím tvorům. To nikdy nevěstí nic dobrého. My nevyhlášujeme válku, jasně. My to uděláme bez vyhlášení. Tím líp. To, že se to dozví jiné sovy, že jsme něco takového udělali. Já ti nechci říkat, ale oni ty sovy většinou myší jí i bez toho, aby byli ve válečním stavu taky, takže... Přesně. Takže jim to nandáme! Jo. Já nevím, jestli my jako čtyři myšáci to ukážeme, ale okej. Okay. Jak to tu sochu. Jdeme se vyspat a jdeme na mravence. Jo. Jo.
Jo. Zde máte to kouzlo, kdo z vás? Já už ho asi neunesu. Já nejsem magicky založený. A mám plný ruce. To kouzlo bude mít 3 použití. Klasicky. A zmenšení na 1 hlídku. Ale my jsme 4. Nebo to je skupinový kouzlo? To je skupinový. A teoreticky... to můžeme dát, že kolik kostek, tolik tvoru. Takže dáme na 4 použití, jak to máte na všechny. Jo. Co když se to nestíhne do té doby, než vyrosteme zpátky? Tak asi vyrosteme zpátky. Je možné, že vyrostete do své původní velikosti, takže pozor na to, kde se budete zrovna nacházet. To je jedna věc a druhá věc je, co když to budeme pořád znovu, když to tady jsou 4 náboje. Budeme se modlit, že to kouzlo je to nějaký způsob, je to nějaký způsob, jak to kouzlo dostat dohromady, jako zpátky? Stačí mi ho donést, nabijeme ho zpátky. Aby ti musím vymyslet. Počkej, na co si říká, že se bude házet? Jedna kostka, jeden tvor. To znamená vlastně tak klasicky 4, 5, 6 použití, 6 pomatení. Vím proti magie. A nebylo by to spíš lepší třeba udělat na počet těch směn nebo hlídek, nebo co si říká, že to trvá? Já jsem to dala na jednu hlídku, což je na 6 hodin, takže to si teoreticky dá. Jo, tak to je to lepší. Jako v nejhorším vyrosteme v houbě a svojím vlastní prdeli roztrhneme houbu. Jo. Ale co jsem vás tak jako většinou pozoroval, tak do té jedné hlídky jste schopni projít dungeon, takže jako ono... Jo, tak vy nás pozorujete, jo? Já mám své způsoby. Hele, prosím tě, Košíšek má oči všude. Teda... No, oko všude. Tak. A to je pěkně nezdvořilo, že nás sleduje a nechce nám pomoct. Pomáháme, jak můžeme. A můžu se zeptat, jak probíhá výcvik Karotky a spol, kdyby náhodou jsme jako už nemohli, jestli nás má kdo nahradit. Tam místo sochy udělat nám pomník a hrob. Prosím, děvčata, do toho nechceš nemočit takhle ty malý děti. Jak malý tady prostě, jsme vyšší, tady nejsme nikdy malý. Máme je pod dohledem a více vám nemůžeme říci. Já mě nějak modifikuju. Super myši z nich udělají. Ale pokud to budou super myši na naší straně, tak já jsem klidně pro. Železné myši. Ty vole, jestli potkáme ty děti a budou mít takhle ruce oproti nám, no tak nevím jako. Ne, jeden bude mít jenom železný brnění, druhý bude mít železný křídla. Ok, a proč máme my železné brnění? Na tak nebezpečnou misi. Protože je ještě ve vývoji. Jo, my jsme testovací skupina, víš? A mimo to... Představ si, jaký by to bylo, kdyby ti za to železní brnění zalezl mravenec, no? Jo. Jenomže já brnění mám, ale kovové! A ten jeden bude mít štít a bude se jmenovat kapitán Mišerik. Ne, to je kapitán Doubrava, jo? Jo, kapitán Doubrava. Tak prostě... No ještě, že tam není nějaká... A Karotka bude černá myš, nebo myší vdova. My za chvíli budeme taky vdovy, si myslím. No, my právě moc ne a myslím si, že jak nás znám, tak nikdo nebude vdovy. U nás je to dobrý, ale... Možná invalidi. Jdeme spát. Ale Klásek je přece takový hodně hazardně založen, takže mu se tahle mise musí líbit. To, že jsem hrozně založen, znamená, že vím, jak odhadnout své šance a jak... v tom misí rozhodně není nic nepořádku. Jak to odhaduješ? Určitě slavně zvítězíme.
A významně mrknu. Jop. Ale vás tady možná baví sedět, ale já už jsem se naseděl dost, jako. Mm-hmm. No, hlavně ve vězení. No. Já jako, bych si možná šel spíš lehnout, když jsme na nohách od rána. Přesně. Aha. Ano. Klapky. Můžete si dát teda dlouhý odpočinek, takže se vám vylečí všechno, jak to jde. A... Všechno? No, kromě důkladného odpočinku. Neboli, ale my stejně trénink jsme se odtrénili tím kouzlem, mm-hmm. Tak to je jako dobrý. Takže... Můžu se zeptat? No. Teďko, když už teda mám ten jeden grid, tak si tam můžu předsunout to jedno smrtelné zranění, nebo je to až ty, co potom? Až ty, co potom. Myslím. Záleží, že si tam chceme dávat smrtelné zranění. Kolik ty toho vůbec máš? Já? Dva? Ne, a nenáš takovej to... Takže mám takový kříž takové, přes ty rány, takové jako jedna a druhá. Takový šlauk tam má. Vytárč trochu. Po tom levelu se ty zvětšujou na ty aktuální hodnoty? To už jsme dělali. Takže jsem naplně? Jste naplně. Teď můžete být naplně, protože máte ten dlouhý odpočinek, takže vlastně se vydáváte plný síly. Můžete si doplnit pochodně a zásoby? Protože jste doma, takže to jako necháme takhle. A... No já už to neunesu, musíte je nosit někdo za. A co? Chceš, abys vzal? Pochodně. Já mám tu lampu, jako lantern, takže... Jo. Nech je doma, nebudem je potřebovat. To bych si to tak jako netvrdil. A jako nemusíme je mít všichni, ne? Ne, musíme mít všichni pochodně, ne. To asi nemusíme, no. Zatím se to vždycky vypadalo, takže... Že jsme se obešli bez toho, aby je měli všichni. A navíc, ti mravenci to tam... No moment. Ti mravenci to tam musí mít jednak osvětlené, a jednak... Jak nás to prčíc nepoznají? To už je na vás. No protože, pokud oni jsou teďkom takový, jaký jsou, a my budeme strašně malí, tak to bude bojovat jak proti kočce. Vy budete za prvý na stejné velikosti, ne. Za druhý staty Pesně. Budete mít stejný. Ano. Už nám bylo řečeno, že síla nám zůstane, to znamená, my budeme sice bojovat proti kočce, ale kdyby jsme byli obři. Chápeš? Budeme mravenčí myši. Myši velikosti mravenc. Okay. Ale toho většího, s těma houbama. Mm-hmm. Hele, když se na nás svrhnou, tak je prostě musíme vyřídit. No. Některý možná půjde osvobodit, některý ne. No, když některý osvobodíme, tak nám třeba i pomůžou. Počkej, jsme ještě u kůžíška? No asi jo. Už ne, když máte ten od to. Ale pokud tak, ještě chcete něco, tak se ptejte, já vám odpovím. No, máme ještě tu díku. Aha. Že by nám ji třeba identifikoval. Jiný díku, okej. Okay. Tu máme, ano. Uh-huh. Můžete ji u něho nechat? Uh-huh. A ne, že si s ním vypíchnete oko druhý. A já si to píšu, že to máte u kůžíška jako... Tím pádem já si ji odstraním. Mm-hmm. Nebo si ji můžeš dát jako do banky, jako kdyby si ji měl, jo, tak... Mm-hmm. Už jsem si odstranil malý kožíšek. Ale jo. Dobrý. Je tedy ráno. Jste opět plní síly a jednu hlídku vám zabere cesta k mravencům. Mhm. Já tedy znovu aktivuju klasickou tu houbovou mapu. Houbová mapu, aktivuj se. A samozřejmě jsem si ji musela vyzkoušet, jak to půjde. A kdo z vás kouzlí? Nebo si to budete předávat? No tak nesím to klidně vezmu já a pak se domluvíme, kdo to provede. Mm-hmm. Když to vezmu takhle, ještě trošičku popíšu. Cesta byla v pořádku, vydali jste se vlastně tam, kudma jste to znali už z dřívějška.
Těch hub se vám zdá, že je možná trošičku více, ale jinak tam moc velký rozdíl není. U toho vchodu do těch hub, nebo do toho houboviště, jak bych to nazvala, tak tam nikdo nehlídá. A celkově, když vidíte i na těch žebřících, nebo vlastně těch mostech mezi těma houbama, tak tam občas někdo projde, ale není to tak živé, jak byste to čekali od mraveniště. Jo, že mravenci se prostě jsou takový, jakože se hemží a prostě všude je tisíce, ale tady není tak velké množství, jaké byste očekávali. Vlastně před tím, jak se tady byli, tak se vám zdá, že i tenkrát jich možná i bylo více. A ta hromada, která je odpadní hora, nebo odpadní kopec vlastně, jak to tam vyhazují ty mrtvoly, tak se vám zdá, že je čím dál větší. Oni postupně vymírají. Oni je čím dál míň, ale ty, co přežijou, tak asi budou ty silný, no. Přesně, ty slabší to nezvládnou. My musíme jim pomoct co nejrychleji s chudákům. My začínáme. Takže... volím heslo Kafka, morfujeme. Dobře, kde to kouzlo bude co to je morfovat? Metamorfóza. Neboli to jiné. Rozumím, jakože se zmenšuje. Dobrý, chápu. Kdo to sešle to kouzlo? Ten, kdo se ptá. Tak mi to ukažte. Ne, to dopadne blbě. To se může stát. No. Hele, seš ty fakt jistý, že to mám dát jemu? To může stát jako nejhoršího. Nic se nezabije. Dobře. Tady to máš. Vytahuje z batohu a podává ti tu destičku. Normálně bude cvoknout jako já v tom hlodišti, ne? A to nebude žádná změna. To je taky fakt. Taky dobrý, to je vlastně dobrá volba. Dobře. V tom případě mám se stílat kouzlo, jo? Ano. Ano, jsi šikovný chlapec, bodlák, my ti věříme. Zvládneš to. Já si potom najdu. Takže, musím použít 4 kostky, abych znásilnil všechny 4. Takže jdeme na to. Hodím si 4x, protože mám jenom jednu 6. 6? Mňam. Dobře. Promrdal jsem celé kouzlo. Tak jsem viděla 4 6. Cože? Vaše. A kdyby jsme hráli za povězenky, tak se cítím strašně blahoženě. Ukaži to. A to se vztahuje jenom na jednu a více, ne? 6, ne za každou. Za každou. No! Tak za každou? Za každou. Jít mi to rozhrve mozdek. Proto jsem říkal, tak si to předávejte, ty vole. Jak to budem dělat po jednom? Za 13. Půjči to. Počkej, ale on si hodil nějak hodně, ne? Na ty HPčka, ne? Tak on je docela fejku, ne? Kamo, ale to nejde do HPček, to jde do vodku! Ano, to jde do vůle. Tak to je mrtvé, ne? To mělo napřed brát HPčka, ne? Nemělo by to brát BOčka taky? No. Ne, tohle zrovna ne, právě. Aha, no tak ne. Ležíš na zemi, no. No. A nula vůle znamená co vlastně? Zešílal jsi. Ne, máš stát. Ale já si ještě hodím na záchranu, jestli to hodím, jo? Myslím si, že když jsi na nula, tak to... Počkej, já hodím nulu na 20. Ale ty jsi propadl v nepříčetnosti. Ty vole, nehrajem kolo v tůlu, ty vole. Fakt, že jo? A co to znamená? Nevím, to tady nemá. Dobře. Já se obávám, že to na tom případě co se jedná o to, že jak jsi to ještě napálil několikrát po sobě, tak ležíš na zemi a snintáš, jo? Ale já jsem si Ty jsi teďkom letající myšák, ty je teďkom už jenom. Hele, ty jsi... 4 6, ty vole. Ty si dej pomatení. Počkej, já jsem měl 3 6, ale.
Tři? Tři. A uděláme to jednoduše. Hodím si čtyřkou, která kostka neplatí. No. Raz, dva, tři, čtyři. No. Ještě to můžu přežít. První! A to je šestka. Oh yes. Tak počkej. Za sedm. Teď jak jsi na nule. No dobré. Ale už je míň na nule. Už je míň na nule. Ty dostáváš... Hele, my to uděláme zajímavě. Ty dostaneš stav šílenství. A kde mám Cthulhu věci? Oh bože. Tak jo, to by mohlo být zajímavý den. Nemožnost na akci na vůli, ty. No, on má nevýhodu při záchranách na vůli. A dát mu nemožnost. A Cthulha tady nevytáhnu. Já mám vystrašení nebo pomatení? Pomatení a máš šílenství. Já mám dva stavy. A to šílenství, co bychom tím mohli dát? Hele, no, řekněme tomu, že si budeš házet po každé na vůli, když někdo bude kouzlit, jestli se vystrašíš. Protože se ti nepovedlo kouzlo. Dobře. Tak to je dobrý. A teď jako nastává ten efekt toho kouzla, že? Takže se ano. Začne bát. Takže se začneme zmečovat. Ano. No, ten efekt, jo, ono nakonec sešlo. Ono se sešlo vždycky. Ono se sešlo vždycky. Aha. To právě, že vždycky se sešlo, jenom máš možnost těch nepříjemností. Máš tam jednu prázdnou, prosím tě, nebo ne? Já nevím. Vole, tak, ale tak mi napadá, že to je vlastně úplně vybitý. Ne? Nebo ne? Já jsem hodil to kouzlo, ano. Ano. Já jsem hodil 4, 6, 6, 6. Já myslím, že to kouzlo odpadlo, že už se ani nepojde dá popravit, ne, ty vole, když máš přišecky, ty vole. Prostě... Tohle štěvící se mi docela líbí, takže... Já jsem to do... Najednou se tam objeví takový myšák s rohama, ale jednou se zasměje. Přišecky. Nebo se nepřestaneme zmenšovat, víš co, zmenšujeme, že... Jak v Ant-Manovi, jo, jako... Najednou jako ta tráva je větší, najednou jako už to není tráva, ale jsou tam ty částice té hlíny, jak propadáme mezi nima. Do kvantový říše se propadáme. Přesně tak, no. Budeme vole, mít to jsou nějaký jiní mravenci tady toto. Takže, tady máš prosím tě tvoje šílenství, jo. Vypadá dobře. Počkej, a můžu si to dát do kuráže? Ne. Ne, ale do kuráže si můžu dát co, pomatení? Ano. Výborně. Ale prosím vás, zvedněte si někdo to... A když ho zvednete, tak ho zvednete na jedné vůli, jo. Protože vám tam momentálně běhá všude do kolečka a... Kouzlem zahoj... Můžu obnovovat vůli? Bohužel ne. A taky bys ho vystrašil, by si házal na vůli. Prosím, mě kouzli. S nevýhodou. Takže vy se budete schovávat takhle, my si skočíme jenom tady za tu houbu, tak tady na nás počkej, až budu kouzlit. No tak vlastně my to nevíme, takže Pišta bere meč a změní se v mravence s houbou. Tak jako my vidíme, že tam začal poběhat jak blázen, ne? Kamo, je to typ kouzla. Nedělej to. Absolutně ne. Můžeš na to upozorňovat, jakože, že jsi fakt vyděšený. Už na to já už v životě nebudu kouzlit. To? Absolutně v životě nebudu kouzlit. To by si zrovna házel na vůli, jestli ti to nevystraší, to tvoje vlastní kouzlení. Ne, to ne, to bude. Jako, Bodláku, věřím ti, že už nikdy nebudeš kouzlit a opravdu to doufám. Tohle jsem vlastně nikdy neviděl, je to takový výhodné. Absolutně mě úplně bolí hlava normálně, kdyby jsem týden kuse pil medovinu. No. A máte první směnu za sebou. Ve zmenšené formě. Máte tedy jednu hlídku, máte 6 hodin. Cítíš se na to, abychom se vrhli na ty mravence, Podláku, nebo seš... Já absolutně nemám vůbec smysl, mě už to je úplně jedno normálně. Rozumím. Hele, tak půjdeš hezky s náma a když tam bude mravenec, tak tady si vezmeš tady ten svůj, co ty máš. Taky nějaký sekáč, nebo co máš ty u sebe. Mám velkou, zdobenou, těžkou hůl. Tak vezmeš si tady tu hůl
A když tam bude nějaký mravenec, tak ho s ní praštíš, jo? Takhle ho se zatáhne a takhle ho s ní praštíš, jo? Teď jako pišta, co by mravenec, počkej, ale já jsem taky mravenec, aby mě nepraštil. Nechci jít radši zpátky, já mu to nedokážu vysvětlit tak, aby to jako pochopil v tuto tu chvíli. Já jsem chtěl jít třeba napřed, jako předsunutý, jako že třeba na mě nezautočí na pohled, jako ty mravenci. Jsi si jistý, že vnímají očima? Tak doufám, že ne, to houbou, jako. Dobře. Já mám skoro pocit, že už jako oči pro ně nebyly tak důležitý. Přesně, ale jako jestli budou mít ty houby, tak možná se nějak, jako nějakýma třeba sporama můžou. Ale když tím ravence jim vypichnem oči, tak to je jistota, jako je jistota. No, jistota je jim sebrat houbu. Takže mi jdem houpat. My jsme nevzali tu mateří kašičku, kterou jsme říkali, že jí přivezem. Vy nemáte hodně věci, ale tak v pohodě. Vy si to musíte zapisovat. Žalud, ne. Mateří kašičku, mozek nemám, no prostě. Tak ale mateří kašička je od včel, jo? Takže jako od včel máme tebe. A na to jsme chtěli mateří kašičku vlastně? Já nevím. No pro královnu jako dárek. Jako dárek pro královnu, no. Ale to už jsme trošku zaspili. Teďka už se tam vracet nebudeme. Tak přesně. Něco najdeme v té houbě a možná jí to dáme a možná nebude vědět, že to ani doma má. To je samozřejmě možný, no. Jdeme. My stojíme tu důlek. Přesně, ale šílenec nepůjde první. Ne, já půjdu. A jo? S těma šestinožkama mravenčíma jdu do ní. Ta pišta chází na takové velké místnosti, co je vlastně ten spodek té houby je vydlabaný téměř do hladka a vidíš několik cest, které z toho vedou. Ale co je opravdu nejvíce zajímavé je, že sice tam jsou nějaké větvičky, nějaké ty hnízda takové ze slámy, prostě, aby se na nich dobře spalo a tak, ale nikdo tu není. Ani jeden jediný mravenec. Pak vidíš vlastně ty cesty, oni jsou takové mírně svažité, jako si jsou tak do kopce. A jedna vede napravo, jedna je přímo nad tebou, která jde vidět, že se tak stáčí nahoru, přímo nad tebe. A doleva vidíš další místnost. Já běžu rovně. Já běžu úplně doprava do 13. Tam je ta komůrka taková nevíc. Je tam taková menší komůrka. A v té menší komůrce už rovnou, a já se ještě hodím k... Já si myslím, že ne. Je umím ravenčí řeči. Neumím ravenčí řeči. Ale ty, když se díváš do té řekněme, do té 13, do té místnosti napravo, u nejmenší houbě, tak vidíš docela agresivní velké mravence, ale tito na sobě nemají houbu. Je jich tam 7. A hnedka, jak jsi tak jako přišel, tak vy tři se schoval, vy jste kde, abych věděl. My asi jako bobalinku jdeme za ním a snažíme se být samozřejmě nenápadný. Jo, úplně. Nenápadnost je mé druhé jméno. Dejme tomu, že vlastně pišta jde více před váma, takže oni vidí nejdřív toho pištu, který je teďka přeměněný na toho houbového mravence. A starou zacvakají kusadlama. Ale vyložení proti tobě nic nedělají. Jako bylo to výhružný zacvakání? Bylo to takový zacvakání, dej si pozor a nedělej bordel. Jde vidět, že tohle jsou jako opravdu jako nějací jako namakanější mravenci. To nejsou jako obyčejní dělníci, ale nemají na sobě tu houbu. Mravenci z bicáky. Strážní mravenci.
odejdu za klukama a řeknu, že tam jsou strážní mravenci. Když tak zajdu, jestli tam je nějaký rok, tak jako, aby mě neviděli. Ty vole, mravenec! Zběhl! To není dobrý, to není dobrý, to není dobrý. Vydrž, vydrž, vydrž. Byste si ho nějak označit. Jde mu nějaký flag. Ne, tady je houba. Já mám houbu na zadečku. Máš specifickou houbu. Většinou ta houba zdární věta má prostě takový vplíček, který vypadá jako, jako pišta. Když jsem za rohem a vypadá to, že mě nevidí, tak se zvědím na strážního mravence. Tohle bude ještě zajímavé. Ale jsou tam nějak... Tam strážní mravenci. Aha. Vypadají namakaní. Které jako... To je, to já jsem taky. V rámci mravenců. Tady namakaní. Takže nějaký mravenčí kulturisti, říkáš, jo? Mhm. Asi jeden bude Arnie. No a už... Arnie, já tam zkusím bude. Zpátky a zkusím pece s kouzlem rozumět. Ne? No, tak si hoď. Zkusím se fyzickou, doufám, že to bude taky šestý. Dvojka, jo! Kvára dost malinkonu. Máte půlku první hodiny za sebou, jo, tak abyste věděli. Já vám budu říkat ještě tak průběžně čas. Si hodím ještě takhle. Pohodě. No, takže vejdeš k těm ravencům, píš to. Čau, borcí. Jak se vede? Tebe neznám. Jo, já jsem takový odpryč. Odkud ty jsi? Říkej mi Ignác. Ignác? Jo. Co tu chceš a proč jsi sám? My nechodíme sami. No, já jsem sem přišel, já jsem takovej... Já jsem odešel ze svýho mraveniště, nějak mi to tam úplně nevyhovovalo a přišel jsem sem. Jsem slyšel, že je to tu bezva, ale přijdu sem a tady jsou samý houby nějaký divný. Ano, ano, naše královna. Ta nás musí oblažit se svým posvícením. Jak se z nás stanou lepší mravenci. Houbomravenci. A jak to, že ještě ty houby nemáte? Jako jste taký velký a silný jako já, že jo, samozřejmě. No, musíme počkat, až se nás královna předvolá. Ona si zatím vybrala ty nejbližší. Čas z nás ještě není přeměněná, ale jenom čekáme. Jenom ti odvážní a stateční se stanou houbomravencemi a dostanou se na druhý bod osvícení. A co když vás neberou? Ty tam nejsi. Já tam nejsem. Je. A kolik těch bodů osvícení je? No, nejdřív prý až to, tak se dostaneme do houbového nebe. Se dostaneme na nejvyšší stupeň. Houbové nebe. Houbána. A vy tady jako máte bejt? Jako můžete se pohybovat po celém mraveništi? Nebo tady je jako i vaše stanoviště a tady jako máte čekat, než si vás královna zavolá? Jistě, my musíme tady čekat. Co kdyby se stalo, kdyby na nás někdo útočil? My jsme tady záloze. Kdyby náhodou... Tak musíme vyběhnout a nepřátelé porazit. Jo, dobře. Dobrý. Jo, já se tu porozlínu a za chvíli jsem zpátky. Dobře. Já budu tady s váma. Ale neděj tu problémy, jo? Ne, budu tu dělat máme problémy. Tě v merku. Ano. Jo, dobře, já jsem takový zpátky. Tak jdu za klukama a jdem druhou stranou, protože tady s těma
mravencima jako nebudu a znova se změním na houbovýho mravence a jdeme směr 2. Máme to stejné v ledě modrým. Ale, počkej, já jsem musím hodit, jestli tam někdo je. Je tam. A teď si musím hodit, kdo tam je. Královna, královna, královna. Na pokusky. Tím bičem. Dobře? Ne, dobře. Vyjdeš do druhé místnosti, je to opět vydlabané, jak to nejlépe jde, a vidíš ty mravence. Vidíš tam 9 mravenců a ty teďka vypadáš jak? Houbovej. Houbovej. Tak vidíš 9 houbových mravenců. A vidíš, jak ty její houby, jak tě zpozorovaly, se tak jako zatřepotaly. Zvláštně. Zkouším imitovat, jestli to se meč taky, aby se zatřepala. Snažíš se, ale je to... oni tak jako na tebe koukají a jsou hodně agresivní. A ty prostě, oni poznají, že nejsi jeden z nich a rovnou se chcou na tebe vrhnout. Rychle sem, zavání to, smrdí to. Zavání to, smrdí to. Na svoje kolegy za rohem volá. Ty se změnil nebo mluvíš na zmravenčí řeči pořád? No spíš on píská myšácky z mravenčího těla. Protože v tuhle chvíli už má popouzu. Tam ten mravenec má problém. A mluví naší řeči. Jo, to je evidentně pišta, tak mu pojďme pomoct, honem. Jo. Takže ho musíme dostat. Mravence. Ten mravenec zežral pištu. Ne. Vy tři se hodíte na mrštnost. Kdo to hodí, ten tam stihne doběhnout. Kdo ne, zůstává ještě v jedničce a doběhne tam za další kolo. A musíme to jako hodit a uspět, nebo stačí hodit? Uspět. Okay. No, stačí hodit, ale musíš uspět. Yes! 20! To není D&Dčko, jo? Špatná hra! Hej, ale ta kostka teda, dneska se nám ty hody tak dařej. Ta kostka smutníku, to haže jenom 20. To je božská kostka. No tak jako, když je to božský systém, tak to by si chtěl. Vy máte tam ty mravence, takže já si napíšu. Ale když to chceme ti jenom říct, že jsme tě měli rádi. A vydrž. Bohužel. Ty jako první budeš mít náhrobek, no. Pišta osvobodit svou mravenčí duši. Dobře. Mám to napsané. V tuhle chvíli vy tam stihnete doběhnout až jako kdyby v dalším kole, ale všichni se teďka hodíme na iniciativu. Takže opět zase na mršnost. Není možný do 16 po sobě. A pišta jede. Je taky 16. Počkej, my hážem z nějakou nevýhodu. Ne, dobrý. No já mám dvě jako smrtelné zranění, já se asi nehodím s výhodou jen tak. Počkej, smrtelné dávají nevýhody. Aha. Ty dávají jenom... Ty jenom poranění. Ty jenom blokujou sloty. Ano, ty jenom tak blokuje slot. Já jsem nechtěl, tak se hodím. Ale i tak jsi to hodil, takže... A ty? Ne. Takže ne. Ne. A píš to. Jedeš první a jsi teďka ještě stále jako mravenec. A tak to je jenom iluze, ne? Jako nemusím jako utočit ty kadlama, ne? Můžu normálně učit. Prozvedím ti, že mravenci ty kadlama neutočí. Sadlo, tykadlo, hodinky, holinky. Zadek, biskup. Ano, ale asi tím ti spadne ta iluze. Řekněme to takhle.
Jo. Když uděláme to, že ti spadne iluze, když uděláš cokoliv vlastně útočného. No tak utočím teda mečem. Já jenom jako chci vědět, jak budu házet 9x damage na pištu. Ten padne. To zvládneš, pišto. My ti naprosto věříme. No, přebeď. Tady vlastně není příležitostný útok, takže můžu zkusit. Možná utíct jako směrem k nám by nemusel být úplně špatný nápad. Kdyby jsi chtěl utéct, tak si hodíš jenom na mršnost. Když uspěješ, tak jenom. Jim utečeš. To se vyplatí. Alebo teoreticky dáme to, že jim utečeš vždycky, ale když neuspěješ, tak tě kousnou. Takže příležitostný útok. Jo. Počkej, každej nebo? Všichni si kousnou, ne? Všichni ne. Jdu věc. Co nás nevlezlo všichni? To zase jako... Hele, já se tady rovnou hodím. 7 mě padlo, no tak... Brute. Počkej, ty to, ani když máš hexy, tak tam můžeš maximálně 6, ne? Jsi žádný s čestistínkou. Kdyby mě obklopili kolem dokola. Tak co? Teďka je to rozhodnutí, co? Je to na tobě, pišto. Utíkat? Riskneš to? Zůstat či utéct? To je otázka. Se očtu. Máš to ztratit. Máš. Má. Život. Nikdo do toho nechce prostě. Já tam zůstanu stát prostě. Sofie je na volba, víš co? Pevný jako skála musíš být. Musíš to všechno ustát. Hele, modlit se třeba padne 9x jednička. Ale 9 útoku nebo 7, to už je trošku výhra, ne? To zvládneš. Já utíkám. Tak neutíkáš, ne? Utíkej, to zvládneš. Ne, vlastně neutečeš. Už to vidím. Už tě hodil. Už mě to... Ajajaj. Když se daří, tak se daří, no. Damage, 72. Ne, 72, 19. Ze všech. 72 nekrotického zranění. Jaká je šance, že to přežiješ? Žádná. Já myslím, že Pišta je úplně na sračí. Ten je. Chudák. 19. To dnešní dobrodružství uloží daří prozatím. Hele, jeden čílený, jeden rozkoucaný. A... Čeká... Ale mám minus 3 síly. Kolik máš? Blázen a mrzá. Do nula. Do kolika trvalý hrajem? Do 6. No, nebo může říct seru na to, jak to A tak jako může říct, že chce jinou myš, jo? Jako to zase jako neříkám, že ne. Jo, jo. Že potom Ambrož bez tebe počne, tomu takže, nemůžeš dělat. Takže vidíte, jak vyběhl Pišta za ním to hejno těch agresivních mravenců. Začalo se mu zakusovat do zadku a tím pádem on padl na zem. Vy tři tam stojíte, koukáte na to, ti mravenci se začínají otáčet na vás a chcou útočit na vás. Jedete vy. Ahoj. Tady máš lopatou. Asi máš nějaký z těch mravenců lopatou, protože to aspoň něco s tím musím udělat, že? Wow. Oh. Hele.
Můžeš si to prostě popsat, protože si ho rozmázl. Tak ona ta lopata, jak je na konci placa, tak je to velice jednoduchý. Prostě to dostal z vrchu a udělal takový jako... Aha. A když to otočil na ty ostatní. Kdo chce být další? Tak já se rozbíhám za toho mravence, co zažil na pištu. A důhodina zranění. Pod kapesničkem za 5! Koukneme se. Uhuuu! Přesně tak. Je omráčený a prostě... si tam lehol vedle svého kamaráda. Ambroši, pojď nám pomoc! Tohle máš za pištu, ty mravenčí zloduchu. Bodám svým kopím. A podám se deset. Ten je prošpikován. Tak ten je prošpikován, to vám řeknu rovnou, jo? Napíchnul jsem ho jako špekáček na rožení. To najednou nám to začíná padat, no. Ne? Co se počne... Padají vysoký. Takový rage prostě. Najednou místo 9 mravenců, jich tam 6. No, dobrý počet. Jich trochu méně. Vidíš, že si to s nima jako docela rozdáváte? Jak to? To není damage, jo, abyste se nelekli. Ale ti 4 mravenci jsou takový jako naklonění, protože najednou viděli, že co jste udělali se 3 z nich najednou. Takže ti se tak jako stuhli v tom dalším pohybu a 2 z nich pokračují dále k vám. Takže 4 chcou utéct a 2 se na vás vrhají. Jen utíkejte! Asi si hodím. Nejsem absolutně při smyslech. A jeden, který je nejblíž Ambrožovi, ten tak k němu přijde. Ty vidíš, že tak začne chvět svou houbičku. A vypouští kolem sebe spory. To jsme už zažili. Ano. A Ambrož dostává za 2. Ale do mršnosti. Nejprve odečuje HPčka nebo čímu možnost. Okay. A štít a zboj na to asi nepočítá, co? Na tohle asi ne, protože tohle ti zaleze přímo jako kdyby do útrop. Trošku to zase mrádlo, no. Stále stojím. A ještě jeden. To je do kláska. No. Nebo to běde kusadlám, a? Taky za 2. Dobrý, zatím se tím dobrý. Jedete opět vy. No ne! Já toho svýho tam prostě rozkuchám. Za 11, ty vole, tak to byl mocnej plyn, ty vole, ten mě tam divně uspal, ty vole. Ten zašel mimo. Přesně tak. Jsem ho viděl 2x, tak jsem drbil vedle. Já zkusím doplácnout toho, co ho tam polechtal, jak ho postrčil, tak ho zkusím z druhé strany plácnout. No jo, to je vidět, ty vole, neskýtal to ty je sporama, no. No, jasné. Je to tak. Prostě lopata, to je ta lopata, kterou jsme potřebovali prostě dojít do toho dubu, aby jsme si vzali ty lopaty. Přesně tak. A já protože ty lopaty jsou prostě skvělá zbraň proti mravencům, jak jsou placatý, tak to prostě dělá ty správné efekty. A já mám vlastně hůl udeřující, takže já jdu plácnout toho kláskového za 1! Taky si ho škrábl. Já se ho pouchnu. Jste je polechtali oba. Jste ho polechtali oba.
Ti čtyři ti se vydávají na pochod pryč, ty mizí někde v té zadní chodbě. Jo, běžte pryč. A ten jeden, jak zjistil, že tam je sám, tak si hodně rozmýšlí, jestli tam zůstane. Bu, bu, bu. Ale zjišťuje, že tam opravdu nechce zůstat a odkračuje si tam dál. Tak to já ho jako půjdu doplácnout. Klidně ho doplácni. Chválně si, to si děláš strašně. To dí do háje, tohle to jako... A nemáš to nějak nastavený, nebo co? Ne. Počkej, možná, že by to bylo blbě nastavené. To je blbo. Ne, máš to asi dobře. Měl Mikio má nastane roll 10. Jako je tam D10, no. No, tak... je tam D10, takže by tak to bylo. Tak hoď pak ještě. Asi to no, je to volený to, tak zkusím ještě. Jo, jo, dobrý. No. Teď to přenastavil. Já bych pověřila. To byla desítka, nejenom desítka. Skutečně tohle, no, tak je tam jako tohle bylo tam, jak vidíte, tak je to popsaný vždycky stejně, to je jenom vždycky D10, no, takže. No to super. Takže. Už vypnu cheaty, no. Máte za sebou boj a první hodina bude taky skoro za váma. Vidím, jak to tam vypadá, že jako prohráváme, co to jde, tak prostě musím zapnout ten bonus, ne, jako ten hack. Jako měli jsme jich co nejvíc nechat naživu, ale jako dobrý, no. No dobrý, takže máte tam rozplácli, ty si teďka rozplácl toho jednoho utíkajícího a zbytek mizí vlastně někde v té houbě nalevo. Máte před sebou teda pištu rozmáčklého, teda pokousaného na zadku, má tam trochu roztrhané oblečení. Je tam ještě aspoň dozad, nějak takový jako tak jako... No dobře, dozad. Je tam mravenec nebo pišta? Pišta i mravenci. Mravenci tam jsou čtyři. Pak tam je pišta. Ano, pišta. Okay. Tak to se změní. Tam je pišta? Ono no jasný, že tady je pišta. Jo, tady je, no. Ale nevypadá tam nejlíp. Až jak jenom zbudíme, no? Musíme opatrně, on vypadá, že ho strašně pokousali teda. Přesně. Můžu mít jeden jako herní dotaz. Jako. Mm-hmm. Kdybych si zvolil novou myš, začne na levelu 2 nebo 1. A ty bys nám přece o pištu nepřipravil, ty mídáku. Přesně, budeš to hrát do konce. 6 trvalých statů. Mrzák budeš! Budeš mrzák, jinak ne. Ty to máš zakázaný. Jo, v OSR, jak to funguje? V OSR to většinou tak funguje, že hele, o dohodě, prostě jako, je to různě, ale vlastně jako v OSR nebylo divný, když nějaké postavy byly třeba level 2 a jiné byly třeba 15. Bylo to úplně normální. No jasně, tak to jsou první generace, na to se nedá brát, jako tohle. Je vždycky lepší, když ty postavy jsou vyrovnaný. Jasně. Taky bych to udělala jako na dvojice, když tak. Jo, kde? To píš tak chce karotku? Ne, to já, když tak si ještě nechám jako do zásoby, ale jako když bych tady jako potom se sponoval někde tady v houbě, tak bych věděl jako jestli si mám vybrat něco z více HPčka, ale... Já mám dojem, že pištu odvedeme do lazaretu a... Zajdem do hospody pro nějaké nové nádeníky. Přesně. Jo, pohledně. Můžem se když tady domluvit po streamu, jako dneska to ještě asi dokopem a... Tak tady stejně najmem náhradu, že jo? Lidé bychom najmuli nějakýho zmateného mravence. Ne, tak tady může být nějaký vězeně. Třeba, který ho třeba budou chtít pohoubit třeba. Vězeň by asi tady mohlo být, no. To je jako fakt. Ale... My schválně žádnýho vězně neosvobodíme. Přesně, jenom jedinýho vězně se nám líbí. Vězení 10 myši. Ani jeden se nám nelíbí. Ne. Prostě ne, to jako... Nevydal jsem ho několik zim, jenom kvůli tomu, aby potom jako umřel bídák. Jednu zimu. Nezapomeň, že... Jste snad letošní, jako. Už na ještě zimu ani nezažili. To je možný, no. Jsme snad včerejší? No, vlastně. Možná, jo. Loňský jsme. Dobře, a co s tou pištou teda?
Budíme ho. No, musíme se o něj aspoň trošku postarat. To měl nějaký to kouzlo, ne? Zdravý zranění. Nepomůže mu to? No jo, ale to on už možná je vyplejtvaný to kouzlo. Nebo ne. Není vyplejtvaný. Žádné kouzla. Tak já to zkusím, jo? Já to zkusím a uvidím, jak to dopadne. Lásku, umřeš. Vymažete to moře. Magie je... To je prostě nástroj satanův. Já... No jo, ale tak ten jako zase na druhou stranu, jako když to je nástroj, jak se to musí používat, ne? Tak, prohledám teda pištu, vytáhnu tu tabulku s tímhle. Mm-hmm. No. Ne. A jak se to jenom... Já zkusím to přečíst a použít to, no. Nedělej to. Jak se to používá? Zahojení léčenému tvorovi, součet bodů, zranění síly a odstranění stav poranění. Takže to znamená, že ty když hodíš kostkou, tak co ti padne na kostce, tak tolik mu vylečíš síly. Jo, a na šestkou házím, jo? Mm-hmm. Tu chvíli vidíte, jak vyděšeně bodlák na něho kouká. Já to nemůžu hodit, to je nemožné. Já vím. Ty jsi momentálně vystrašený, bodláku, a to znamená pro tebe, že se snažíš od Klaska dostat co nejdále. Já běžím pryč. A jenom to křičím. Klasek je čiré zlo! My máme ho poslouchat! Kam utíkáš, bodláku? Na druhé straně je dalších 7 ravenců. A běžím do 13. Vy to chceš bojkotovat? Ne! Mohl jsi ven? Počkej. Mám chorou mysl. Můžeš nahoru. Kolik tam je odboček? Kam můžu běžet? No, můžeš rovně, kam utekli oni, pak můžeš nahoru do 5. Tam no, já běžím od něho, takže asi tam za něma nepůjdu. Takže buď do 5, anebo přes tu 13 do té menší houby. Okay, anebo to... ven. Suda... Počkej, tak něco mezi sudou lichou už není nic. A raz, dva, tři, čtyři, hážu znova. Raz, nahoru běžím. Tam budu bezpečí. Dobře. Velkomravenec, ty vole. Já už nemám kde dávat ty stavy, mám plný inventář plus něco. Já místo. Bys měl správně něco zahodit. Ne, já jsem předtíšený. To tu neexistuje. Ale já to kouzlo zahazuju, já ho nechci. Dobře. Každopádně teda hodna léčení proběhlo, tam čtvrka. No, takže... Což mimo jiný znamená, že to asi i povedlo a nic se mi nestalo, je to tak? Ano. Jedno použití zaškrtne. Jo, tak... A nevím, kolik bylo, takže... To musíš říct spíš tam. Když to zaškrtneš si u sebe ještě jedno použití navíc, protože já ti to kouzlo okamžitě vrátím. A půjdu se brát to, který zahodil tamhle pan... Bodlak. To babile. Počkej, ty jsi mě ho dal? Jo, mě ho vrátil. To zmenšovací jsem si jako půjčil jenom a použil jsem ho. To ne, to zmenšovací, to hodně začátky. Ono se dobíjí, když někomu něco dáš? to léčící kouzlo? Ne, počkej, ne, to je jiný. To je jiný právě, to se dobíjí, že to zraníš. No, je to tak. Ale kolik to mělo teček? Jednu si prostě upíš, no. Mm-hmm. Jo, ještě mám jednu. Kde je ten bodlák? Kam odběhl? Co se stalo? Do těho měš nikam běžel. Mravenci tu byli. Ale bodlák se asi normálně zbláznil evidentně, protože teďka nikam odběhl a kdo ví, kde je. Volal, že jsi služebník ďáblů. A běžel někam pryč? Není tak těžké ho poslat kterým směrem. Ano, a podle křiku, protože v tu chvíli, jak on vyběhl nahoru, vidíš, že jsou tam i žebříky, které vedou do dalších místností nahoře. A celá ta houbová hevitá zem je pokrytá slámou,
různýma větvičkama, aby byla co nejměkčí. A na tom si pěkně pochrupuje 13 normálních mravenců. A ti, jak tě vidí, jak jsi tam vběhl, tak na tebe rovnou vběhnou. Jsou to obyčejní dělníci. A... Ale jich 13. Ano. Tak furt můžu hodit jeden dymy, řekl. Jsou to obyčejní dělníci a oni tě obklopí... Počkej. Do kolečka. Počkej. No, čekám. Tam je žebřík. Ano, je tam žebřík. Je nějak přivázaný nebo ne? Nebo ho můžu prostě vzít? Nebude přivázaný, ale nevím, jak je těžký. Jako to... Že... Já jsem si lá. Já ho chytnu a snažím se jako tak máchat tím žebříkem kolem se. Víš, ode mě pryč! Je tady ďábel. Hele, ty to chytneš, mácháš kolem sebe. Mě nerozumím vlastně. Ani ti nerozumí, samozřejmě. Jseš tam úplně obklopenej a... Já musím u nich vypadat jak šílenec prostě. Hele, jestli vypadáš jak šílenec... To nevím, to musím postavit sami jako. No právě. Tak podle mě už je pro ně jenom šílený, že vidí myš velikosti mravence, že? To si myslím, že jo, no. A hele, vidíš si již většinu z nich? Ty vole. Kromě dvou. Nejvyděšenější vidět ty jo, vole. Jo, nemají hobby, jo. Takže jako jsou to obyčejní dělníci. Máme to rozrušovat? Co? Nic, pokračuj. Ne, nevzrušuji je. Nebudu je vzrušovat, fakt ne. Ale, no kromě dvou, tak ty ten zbytek si od tebe drží dál, jak tam jako mácháš tím žebříkem. Uh-huh. A co dělá mezi tím zbytek? Protože slyšíte křik a něco z vrchu. Tak my asi se vrhneme za ním, no, protože jako pokud takhle vyběhl, tak já s ním, že ho teďka požírají mravenci, už jsme připraveni na nejhorší, že jo? Mhm. Vy běháte nahoru a... Máte za sebou teda první hodinu? Máte ještě pět? Jste věděli? Mhm. A kdo vyběhá jako první? Klásek? Já, ne. Asi Klásek. A za ním mám hoď brož. Hoď si záchranu na mršnost, jestli tě trefil tím žebříkem, který kolem sebe máchá. Takže to bude. Tak skválně. Jo, uspěl jsem. Můžeš varovat ostatní, nebo prostě to, teď už Bacha, máchá tady ten blboun žebříkem. Uklidni se, už to kouzlo nemám, už je pryč. To je on! A mířím na něho tím žebříkem. No a ty musíš házet na vystrašení. Je to pravda. Mě. To nemám šanci hodit prostě, ale. No nemáš, no, když máš jedničku. Drž si vzdálenost jednoho žebříku ode mě. Dobře. Ale nemáchej s tím tak. Víď to tomu mravenci! Ty nám ublížíš. Ale nám, neublíž. Já mu nevěřím, on používá kouzla. Nepoužívá, jsi na slepej. Mám snad v ruce kouzlo, nemám. Tohleto kladivo není, tato lopata není žádný kouzlo. A se ti něco zdálo, bodláku. Tak přestaň na nás mířit tím žebříkem a pomož nám. Jak mám vám pomoct? Tak plásni některý z těch mravenců, ne? Mám zabít mravence? No jasně. Počkej, tak pokecáme, ne? A mě nepoužijí žádný kouzlo. On ne, je na to nějaký háklivej teďka. Jo, žádný, rozumějte. Protože mi moc nedochází v souvislosti, tak já ty mravenci všechny pomlátit žebříkem. Právě jsem si ten luk nechal. Točivý útok.
Ježi, počkej, jsem si rozfoukal deník. dobře, dojem latit žebříkem. Otáčím se tam jako kolotoč normálně. Ale jestli to chceš řešit agresivně, tak v tuhle chvíli si budem házet na iniciativu. To hodím. Dívej se. Jo. No. A zbytek může taky. Jo, jdem na to. Klásek. Teď, když se neuhejbá, tak nesklamal a máme spoustu času. Ale Ambrož je cheater. Ambrož permanentně haže nějaké nízké čísla. Nestěžuj se, jo? V tuhle chvíli, vlastně ty, jak jsi řekl, že to chceš provést, tak ještě Ambrož má šanci něco udělat. Než nám bude něco udělat, no. Jako tyhle jsou normální, jo? Jsou to dělníci. Ano. Jsou to okay. Dělníci a vypadá to jako nějaký pelech tady zrovna. Okej. Jaká akce by byla zastavit bodláka, aby nemlátí o mravence? Hele, záleží, jakým stylem ho chceš zastavit. Prostě mu vyrvu ten žebřík s rukou. Tak si hodí na sílu. Ne, ty si nebudeš házet, bude si házet bodlak. Na sílu, jestli to udržím, jo? Ano, jestli to udržíš. Počkej, bylo 8. Mně se mi zlíbila ta 20. A v tuhle chvíli se vy dva přetahujete mu žebřík. Moje, bodlak, to drží. Už to! Ne, to je můj žebřík! A nepodařilo se ti mu ho vytrhnout. Jedou mravenci. Je jich tam, kolik jsem říkala? 13 mravenců. Z toho dva se tak jako tváří agresivně a zbytek si drží od tebe docela velký odstup. No toho žebříku předpokládám. No, ano. A ti dva se budou snažit najít nějakou skuminku, aby se k tobě dostali a zneškodnili tě a zamezili ti v mávání tomu žebříku. A já to udělám tak, že oni si budou házet na mršnost. Tuhle chvíli. Ne? Budu se budou snažit vyhybat tomu tvému žebříku. Yep. Takže jeden. Jeden se k tobě dostal. A v tu chvíli se tě snaží kousnout. Ne. Ti, to je sračka. To víš o tom, že máš zbroj. Jaj. A to je vše a jedete všichni vy zbytek. Prosím, vem si ten kram. Jo, tak hele, kdo je agresivní, prostě dostane lopatou, to se nedá nic dělat. Tak já jako toho, já co tam stačí. Já protože tuhle chvíli bodlak stále mácha kolem sebe, nebo co dělá? Já samozřejmě máchám tím řebříkem. Takže... Oni tam ho držím, ne? Bodlák je agresivní. No vlastně, my se tak nějak jako přetahujeme. Vy se občas přetahujete, takže ale... s tím moc netočím, to je pravda. Ale aby se stejně k tomu jako dostal Klásek, k tomu mravenci, tak bude potřeba, aby si hodil záchranný hod na mršnost, aby se vyhnul tomu žebříku. Jej. Tam takhle mácháme všude možně, ty. On mi ho nechce vytrhnout. Jo, Klásek to hodil, evidentně. A teď takže se jako prosmíkl pot a zkusí plácnout mravence lopátou. Mm-hmm. Tentokrát za dva pouhé. A zase čím na ně. Huš od něj, huš. A ještě si teda dohodím. Ty cheaty, jo? Ještě si dohodím 1d6, kdy dopadla lopata po posledním boji teda. No to je pravda. Ano. A zlejte si to. Prasa. No tak já mám masné pětka, ruce, že? Pětka je OK nebo rozbití? Rozbití. Tak jedno použití je pryč. Mm-hmm. Mě to je, že? Počkej, to by neutočili, že?
To znamená, ten mraven se tak jako otřásl, dostal ránu, ale ještě to ustal v pohodě. A v tuhle chvíli teda jde bodlák nebo pišta. Jde bodlák. Bodláku? A broši, pust ten žebřík, nás všechny zabiješ. Ne, ty nás tady zabiješ. A já se mu snažím ten žebřík vytrhnout a praštit mravence. No. Takže si háže Ambrož na sílu, jestli to udržíš. Vy se to tak jako chytáte navzájem. Ti ho zvládlo tak jako... Ne! Ne! Žebříky necháš na pokoji. Ty mě nemhádí, vole. Takže Bodlákovi se to nepovedlo, jede Pišta. Jo, ale... Takže se nemusím teď naházet, jako když to takhle vyřešili na tu obratnost. No. Když jsme nechali Kláska, tak... To stalo až potom, co jsme toto. Možná jako, jestli v poslední chvíli, jak se mu to vyrval, jestli se tomu vyhne. Tomu poslednímu jako máchnutí. Zase je pravda, že Pišta taky může dostat jednu a může jít zase k zemi, jo. Ne, dostal zlečeno víc, než jenom jeden život, takže to snad nemusí, tě to jako neposlali k zemi rovnou, ale... Bohu tě nebude, ty ve, kritický útok, to je. To, ale on Pišta je šikovnej. Ty jsou mistři podle zaní fiči normálně. Prostě jak Mr. Limba takhle pod tím žebříkem pro... Jak ve Futuramě, prostě musíš mít ten správný způsob, no. Jo, přesně, to v kotníkách to je. Kolmo v kotníka. No a bere bílej meč a... Jdeš po mravenci. Prostě střílí. Teda střílí, seká. Nabiju meč a střílím. Beko, nedíval bych se, když je magický. Ty. Takže, jaký je ten pocit? Do nějakého to zraněného, jestli tam nějaký žije, tak... No, on, ten zbytek je dál a on, oni to tak jako... Hodil mě Ano. Ale to nemění nic na tom, že chudák mravenec je vyděšený asi k smrti, takže... To je vidět. Teď jsme pláceli na zastrašení, že jo? Jako to je jednoduchý. Z toho pláceli na zastrašení, opravdu ti mravenci se teďka jako fakt jako... Ještě tam je ten jeden. A oni se snaží v tuhle chvíli, se snaží ti mravenci nasáčkovat co nejvíc do toho rohu naproti vám, aby se k vám ani nemuseli přiblížit. Jo, kluci. Takže všech 13 se tam prostě v takovým chumlu teďka třese. Co vy? Broši, pojď ten žebřík. Bodláku už se uklidní, ti vidíš, jak se třesou strachy. Už se ztrát nebudou. Ten žebřík ti nedám. Ale necháte mi žebřík. Ne, šibiník už nedostaneš. Máš vůl? A jak chceš asi vylíst nahoru bez žebříku? Dej ho zpátky. Dobře. Já tam podám to se ten. Ale běda, jestli tady Klásek bude znovu kouzlit. Již nikdo nekouzlil. Já kouzlit nebudu, prosím, že jsem za nějaký čaroděj. Přesně. Jo. To celou dobu skrýval. Ambroži, kdyby se mi něco náhodou stalo, všechno mé ženě v Filoméně. Ty máš ženu. Já jsem ještě takový starý mládenec. Branč, čely, klobouček. Já myslím, že jsi letošní. No co? Takže
Ranče tvý hodičku chtěli taky klobouk někde pravděpodobně ukrát. A jak můžeš být starý mládenec, když jsi letošní, to jsi spíš mladý mládenec, ne? Já už mám rok. No tak to je teda věk, jo. To je doznamíš. No tak, jako mohlo by to být i víc, ale... Roční ale stejně, stará, na vůli seš, vůle seš jako karotka. Nevěřím. Tak si nevěř. No. Hele, co s těma tady? Se bojí, ne? Necháme, ne? Ano, bojí se. Půjdeme nahoru a zvedneme ten žebřík nahoru, takže oni nebudou moc za námo. Hele, jen tak mezi náma neumějí nahoru mravenci špilat po stěnách. Proč máš sakra žebřík, ty vole? Asi pro návštěvy, co já vím. Nebo ta houba s nima dělá nějaký věci, že jim to špilání úplně nejde. To by možnost byla, no. Pro návštěvy? No ale pro dole... Jestli my jsme návštěva, tak ty návštěvy mlátí rovnou. A ještě dole je těch 7 velkých nastaných mravenců. Jako já bych... Tak pokud velký mravenci neumějí špilat po žebříku, tak by to byla výhoda, že jo? Jako... A co my? Jako, co tak jdeme nahoru a... Tak si ho potom sundáme, když tak. Tak. To jak idioti budeme chodit za žebříkem? Ne. Ne, jenom ho tam opřem po stěnu, ne? Přesně. Já bych si ho zebral. Kdyby by ti byl, když je to takový bachratý žebřík, teď, kdyby s ním z dopravy toho mravence praštil, tak by se rozpadnul. Mhm. No, nejprve ten žebřík, potom ty a pak teprve ten mravenec. Na farmě chybí, kdybym... na farmě mi chybí žebřík. Tak se ho vyrobne. To je pár prkínek dohromady. Pevně koukni se na ty jeho tlapky, ten v životě nedělal rukama pořád. Co prosím? Jak nedělal rukama? Víš, kolik jsem podil včel? Jo, to je tak, že vy na to bez tak máte najmutý ty nádeníky na ty včely. A ty se tím jenom vykloubáš. Bez tak to za tebe dělá někdo jiný. Jo no. Jak někdo jiný? Bez tak tačkovi kradeš med, potají mu. Jako a děláš, že je tvůj. Jakože bych mu upouštěl soudek, jo? Jo. To je pak nejedno. Je to jenom tak, jo, že včely se nedojí. Ten med se bere prostě ve včelíně. Takže jako kdo ví, co teda s těma včelama dělá, ale... Jako já bych to radši nerozebíral, kdo ví, co bychom se dozvěděli. Hele, mě tady prohlašoval za nějakýho pekelníka, víš co to je, to je... Však používá kouzla. Však to není normální. Ale tvoje bába používá to není, kouzla. Je to, to je dobře. Že tady jsme obležení mravenců. Že nějaký kouzlo, tady vůbec nevadí. A Sova je taky přisluhováš pekelníku. Že používá kouzla. No je. To je samotný pekelník, že jo? Přesně. Takže já jsem o tom přislyšel Sovi, jo? No to teda... No ty vole! A co když jo? Co když nás... Ambroši, píš to, poslouchej. Co když Klásek nás chce zavést za sobou, aby nás prostě jako obětoval? Jo, a vede nás přes houbu mravenců. Přesně, to už by udělal předtím, ne? To už bych vás nechal v tom dubu, ne? Taky nápady. Jo, no. A míříte tedy směr nahoru. Je to tak? Jo. Vylízáte do další místnosti, kde vlastně vidíte, že napravo je v té houbě udělaná díra na to, aby se dala procházet. Zatím vidíte provazový most, který vede do té menší houby vedle vás. Už teď vlastně jste... Kolik by to mohlo být? Teda v půlce. No, v půlce, to tak v třetině. Ve výšce, jakože za třetinou té výšky, takže vlastně vidíte i trošku to okolí. A tato místnost je skoro úplně stejná, jak ta pod vámi. A opět zde
jsou pelechy těch mravenců, na kterých momentálně se na vás koukají tři nakažení mravenci s těma houbama. Houbomravenci a tyhle jsou hodně agresivní a hnedka se na vás vrhají. Když to řekni, Vadim. Jdeme zbít? Počkej, ty jsou přímo v téhle místnosti? Ano. Jo, jako nahoru, tak... Tak tím pádem asi tam je hod na iniciativu, co? Ano. Opět. O, opět jsem selhal. Jaká smůla. 15, neúspěch. 19. Pišta? Pojď 9. Jo, už. Pišta už nechce bojovat. No, no, byli jsme zaskočeni. A byli jste zaskočeni, takže já si otevřu správný mravence. Jo, tě ven. Dobře, kdo z nás to nehodil? Všichni, že? Byli jsme zaskočeni. Jaká šance, že umíte malé? Ty? Velká. Pišta? Velká. Pišta velká. A já mám dost vod. Chyba začnou kouzly. A ty uteče zpátky dolů. Magical ends. Jo, no. Na Kláska se podíval jeden z těch prvních. Opět zatřepovatel svojí houbičkou a vypouští kolem sebe spory. Vstáváš za jedna. Dobře, tak. Tak jako jenom vyfouknu, jako za třeba mouskama. Hoj. Dorgy. A tři jsem říkala, že? Tři mravenci. Tohle jde na bodláka. Čtyřka? OK. Ano, postupně. No dobře, no. Tak pojď. Pojď si mě. Kusadlama. Zakousl se do zbroje a nic mi neudělal. A ten třetí se na tebe taky vrhl. A ten na tebe vypustí spory. Hoče! Já už nemám místo na psaní. Si to vygumuj. Nemám gumu. A v tuhle chvíli jedete vy. A spory ignorují armor. Ano. Já mám plynovou masku. Tak to nebudeme asi moc váhat a jdem... Jo. Co tady? Stíla lopaty. Přesně. Za pět. Cíla hole. Za jedna. Ale nespěch. Hulta tak jako cinkla. Cíla šalozubého tygra. Morfujeme. Tak jsme to měli říkat, ne? Jo, jo, jo. Cíla bílého hada, morfujeme! Protože cokoliv by jsme vyslovili je pro nás nebezpečný. No, je to tak. Tak to... Cíla milé myši. Cíla dravé myši. Mm-hmm. A jdeme. Kopím toho nejvíce zraněného za 7. No tak jako... Jo, jo. Je ti to jasný, jo? Jo, jo, Klásek mi ho připravil. A já mám to dělal. A o mě ani slovo. A Pišta? Pišta bere dovovou ruku meč a... Mečuje. No, tak to jsou zvědavá, jestli tohle to přehodí. Nebo spíš podhodí. Tak jasné. Hele, tím pádem v tuhle chvíli máte dva rozmazlé mravence a jednoho vyděšeného, který prostě běží někam po tom žebříku pryč. Teda mostu, pardon. Tak to ani já si myslím, že za tím mostem nic nebude, nebo pořádnýho. Já si myslím, že pokud je někde královna, tak bude tady nahoře někde. Mohla by být nahoře. Ale... Já si jde k mostu a no. Přeřezá
provazy. Přesně tak, přeřežem provazy a necháme ať spadne. Jo, přeřeš ty provazy. Ale to se, aby když tak... to se vám podaří, takže v tuhle chvíli vlastně ten most se úplně zřítí. Aby ti nasvalný mrvenci nemohli jít ani tudy. Jsi měl meč, že? Víš to? Co? Že mečem jsi to řezal. Jasné. Jo. Čím jiným? Chod. Zubama, můžete to překousat. Pa. Jste myši. Co jsme, zvířata? Jo. Actually? Ale co, na ten meč, když si házím, tak... Je to jenom šestka. Jenom šestka mi hodí. Ano. Jo, dobrý, tak pětka. Takže zase půj. Opět si hážete na zbraně. Počkej, ale oni kopí vypoužili už... zbroj, tečko. Dobrý je to, dobrý je to. Moje kopí se už trošku nalomilo. Je. Jaj. Ještě jeden prudkej útok a možná se zlomí. Hmm? Tam plivnul, třeba to zacelí. Holí to bolí. To je boje hláš. Vzhůru do kloboučku. Vzhůru do další místnosti, takže vylízáte opět po žebříku. Vylízáte do místnosti číslo 7 a tato místnost je prázdná. Jenom vidíte, jak z této místnosti opět vedou průlezy skrze tu houbu a za ní jsou 3 mosty. Jeden vede opět do té vedlejší houby a ty vrchní, ježišmarja, nechci kreslit, já vás chci posunout, a ty vrchní vedou do toho klobouku nahoře. A když vy tam stojíte tak dole a díváte se nad sebe, tak tady tentokrát nejsou žebříky, ale jsou tady spíše taková lana, po kterých se dá lozit. Uřeš ten most, Pišto. Jo, přeřeš ten druhý most. Přeřeš další houby, které nám nešly, ne? Jo, tak já ho říznu. Ten most, prosím. Ten spodní. Spodní. Ale když se ti bude chtít, tak můžeš klidně říznout ty bodláky, jak my se zlobit nebudeme. My to pochopíme. Radši použij kouzlo, ne? No a... Tohle slovo přede mnou neříkej. A to zaběhne ty ve za královnou sám, ty. Máme 3 cesty. Tak uděláme to takhle. Pravo, rovně a doleva. Jdeme doleva. Padla mi jednička. Cesta dobrá jakákoliv jiná, takže vzhůru. Takže vyšplháte prostě po těch lanech nahoru a vydáváte se po tom mostě. Já si vám hodím, protože... Tak, vydáváte se a vylízáte v obrovské místnosti. Hnedka vedle vás jsou nakažení mravenci. A celkově v této místnosti je jich 6. Ha. To nic není. Ale my jsme 4. To nejdůležitější je, vlastně vidíte, že nahoře na té houbě jsou takové jako... okna, které sem prosvítává světlo zvenku. Slunce pěkně prosvítává a v této místnosti opravdu jako nejvíc takových jako i pokladů, ale to nejdůležitější je, že na takovém vyvýšeném trůnu tam opravdu sedí královna. Dostali jste se do královské místnosti. A tato královna má na hlavě korunu. A z té koruny ji vyrůstají houby. Je to takový trs, jako když nacházíte v lese Václavky. Prostě takový fakt jako menší, větší, prostě takový úplně doslova keř houb. Který má vlastně na té hlavě.
A hnedka vlastně, jak vás vidí, tak v tu chvíli jste viděli, jak zatřepotala hlavou. Zatřepotaly se ty houby na její hlavě. A ty mravenci hnedka vedle vás. Ano, asi takový trsňáky. A ty mravenci vedle vás úplně hnedka na vás začali útočit. V tuhle chvíli bude opět iniciativa a stojíte před mravenčí královnou a jejími strážemi. Koukám, že Bodlak zůstává tam, kde byl. Neboj na konci ocasu. Ambrož téže. Prosím vás, zlomte někdo kletbu a buďte... Pišta? Jo, ano! Chláskovi se po dlouhé době podařilo být první. A sejmi 4 najednou, prosím. Přesně, udělají obsahy. Já ve skutečnosti... No? Jo, dobrý, já si jenom napíšu staty. Bych je měla rozdělený a ještě královnu. No. A oni blokují přístup ke královně, nebo? Snaží se. Opravdu, jako kdyby chrání královnu, takže vlastně královna je vzadu na tom trůnu. A jo. Oni jsou tak jako... Se snaží vás hlavně obklopit, aby se vás zbavili dřív, než se k ní dostanete. Rozumím, rozumím. No tak tím pádem já to nebudu obíhat ke královně, to by dopadlo dobře, ale opravdu teda přiběhnu k prvnímu z nich a zkusím ho teda opravdu plácnout tou svou lopatou. Mm-hmm. A plácnout teda za 3 životy. Takže plácneš ho za 3 životy. A prostě on se otřepal, tak jako zatřepal tou hlavou a stále na tebe syčí. No jo, no. Je to syčák. Hmm. Teď dostaneme za uši. Mhm. A jedou oni. Poslední kolo naší hry. Možná tak pro mě, že jako na mě jich otočí víc. Píš to otoč je všechno. Jo no, zachraněná. Pro dobro. Bys musel uspět v iniciativě. Já se mám být tak... No, uvidíme. Jsi na tom hodně bledě, že, Budláku? Myslím na to dobře. Jsem na to vůbec v pohodě. Vždycky je Bodlák naprosto na tom nelíbí z nás úplně. Já mám vylepšenou mysl. No a v tuhle chvíli... Teď nebude kouzlit, že ne? Jo. Ne! Ale... To trošku není situace. Ten úsměr mi klesa dolů. Já začnu královnou. Ať uvidíme, co se stane. Pak budeme dělat s tím mravence. Tuhle chvíli ona, vidíte, jak začala taky opět třepat tak jako zvláštně tou hlavou a spoza těch hub začíná zvedat takový oblak spor, který si to míří přímo k vám. Já si na schvál hodím. Bude to na 2 z vás. Bude to na Podlak. A na Ambrože. To neměl smát. Jo no. GameCon Brothers, ty vole. Vy dva, Ambrož a Bodlak, si hodí záchranný hod na... Ne, jestli řekneš vůli. Na tak... vůli. A to mám vysokou, to by se mohlo podařit. Já si říkám, já jsem vůlný myšák. Hlavně chudák Bodlák hází 2x, protože ještě tomu se bojí. Jo. Já se ještě nebojím, já se neblížím blíž. No vidíš, že je kouzlý, takže... Ale přebije ti to kláska, jo, takže... Já jsem tu vůli paradoxně nedal.
Mm-hmm. A já mám hodit ještě na tu vůli, jo? Mm-hmm. Hele, je tam jednička. Když odeš tu sedmičku zatím. Hele, Ambrož, tak jako se tak zívl, protože jako jde vidět, že na tebe jdou takový jako, chce se ti spát, ale prostě... No, neříkej, dvakrát. No, ty jsi to hodil, jo, takže v tuhle chvíli u tebe je to v pohodě. Horší to máme tady u pana Bodláka, který v tu chvíli, jak prostě ten mrak k němu dojel, tak ten se ho nadechl plnou stylou. Já úplně týkám, nastal. Úplně strachem. Nastal si prostě ten mrak a ty spory ti uspaly na 10 směn. Pohodě, tak nemám strach spát. Nemám strach. A myslím si, že teďko nemám žádný problém. Samozřejmě, když ho proplesknete, tak se spánek jako vyruší, ale záleží na vás. Tuhle chvíli. Dobře, takže to máme tento spánek kouzlo za sebou. Tady máme tam 6 nakažených mravenců, kteří jdou na vás a jdou útočit. Nebo já, dáme 3-3. Teda, co blbnu, 2-2. Na každýho dvakrát. My to máme rozdělený. A aby jsme to měli, tak dáme. Začneme kusadlama, takže dáme. R2D4. Tak, začneme postupně. Do kláska jdou 4 kousance. Ty máš zbroj? Zbroj mám, no. Zbroj mám. Tak 2. Jo, tak jo. Dva útoky, takže... To je dobrý, takže jsem ještě stále i body obrany mě držej. Mm-hmm. To je zatím fér. Dále mám pištu v pořadí. Pišta má taky zbroj? Ne. Tak jdou do tebe všechny 4? To je dvěma kritikály, jo, jsem. Ambrož? No, a já mám zbroj. Tak jdou do tebe 3. Okay. A jedete? To jdem hajíš. I'm still standing. Ty uděláš hají. No nic, no, tak Pišta vytahuje kámen a používá kouzlo čarošíp na královněnu korunu. A Mrkáš se zbudí. Ty spíš, ty to nevidíš. Zrovna v tohle chvíli pro tebe je lepší, že spíš. To jo, právě. Přesně. Hážu třema kostkama, síla 3. Jedna. No. 5. Prvná je 8. Počet plus... Součet? Plus součet. Takže máš kolik? 11. Hodil jsem 8 na kuskaz. Takže 11. Mm. V tuhle chvíli, jakož se tomu nedá jakkoliv bránit, tak vidíš, jak ji to zasáhlo. To znamená, tady bude mít tolik. A to je do síly, že? Jo. Teď se uvidí, jestli tenhle hod rozhodne další postup, jo? A proč ví? Vy jste srazili královnu z jejího trůnu, tou magickou střelou prostě. Pišta v sobě našel všechnu sílu, seslal všechnu sílu ze svého kamene. Ani nevím, jestli ti tam něco... Jestli ti asi nějaký poškození tam bylo, že?
A ta střela prostě vrazila do té královny, až ji to odhodilo z toho trůnu. A ta koruna se jí skutálela z hlavy a vyrvalo jí to i ty houby. Takže si mířil přímo na to. A vy vidíte, že ty mravenci, kteří jsou proti vám, tak v tu chvíli úplně skoprněli a neví, co mají dělat. Úplně stuhli, jako z ničeho nic, prostě vidíte, jak stuhli a přestali se úplně pohybovat a ty tam tak jako stojí a jako by nevnímali ani okolí. Pánové, takhle se to dělá, vidíte, ženská to, je země v mrákotách. To byla dobrá rána, hele. A dobře si počkal, než tady náš kolega byl trošku bezvědomý. Hele, chceš ještě něco kouzit, třeba něco, aby jsme se s nima domluvili, nebo už můžu bodláka probrat? Mohli bychom pokycat. On ještě bude spát hodně dlouho, se na něj podívej. No tak malý mišáko. Teďka můžeš, teďka tady koukej, jak je tady nevinnej chudák. Přesně. Jak hezky spinká. 4. No. No a jdu asi do královnu a jdu pokecat. Královna tam leží v mlobách a jde vidět, že ta rána byla smrtelná a moc dlouho ti tam nevydrží. Já? Vaše veličenstvo. Tak ještě vyléč. Kástím zahoj. Zet ahoj. Za 3. Ok, tady nějak jako dostane, jakože... Stabilizuje. Stabilizuje to. To, co to děje? To je taková jako docela dost omámená. No, tady ty houby divný vás jako vládly. Kde to vás... jsem? Prosím? Kde to jsem? Tohle je nějaká nová podoba vašeho mraveniště. Změnil se v nějakou obrovskou houbu. Se tak rozhlíží kolem sebe a říká... Tohle není moje mraveniště. No jo. A tak ono se možná časem změní. Královno, chci si mat. Máte tady někde ohnisko? Náhodou moci? Zřídlo? Žíly moci protékají pod mraveništěm, ale něco se muselo stát. Jo, naplňuje se nějaký proroctví. Blíží se ten mraky nad Doubravou. Čeká nás možná střetnutí s temným žebem princem. Nebo bohem, teď nevím. Nevím to, o tom bohužel nic nevím, starala jsem se o mraveniště a najednou z ničeho nic se to najednou všechno změnilo a měla jsem krásnou novou korunu. Do té doby si nic nepamatuju. A chci se zeptat, vy dokážete spravovat ty vaše žíly tady, magické? Ne v takovém stavu. Slyšela jsem, že se musí provést rituál ve svatyni. Ano. No, každopádně
Musíte asi zmobilizovat veškeré vaše zbylé mravence a bránit ho. Navíc jsem slyšel, že to je jedna sova, která se chce to zřídlo zmocnit. Ale nevím bohužel, jak musí. Zkusím vám mobilizovat nějaké myší síly, aby vám zde to nějak pomohly. To je špatné, ale jak se tak dívám. Co to mají mý mravenci na hlavách? Musím Houby. Tak jako říct, že mravenec zavře oči, když nemá oči. No, vidíš, že se na chviličku odmlčela. A svýma tykadlama tak jako vlaje ve větru. A nějací mravenci jsou stále zdraví, nenakažení. A má mláďata taktéž. To se dá ještě zachránit, sice nás není tolik, ale musíme to tady nějak dát opět dohromady. Ano. Myši a mravenci dříve spolupracovali a já bych řekl, že stará spojenectví nejsou mrtvá, takže počítejte s tím, že vám jako myši opět pomůžeme. No pokud by bylo potřeba, tak mravenci jsou na vaší straně. Přeci jenom váš přísun medu je pro nás velice výnosný. Ano. Určitě vzkážeme našim včelařům a určitě vám přinesou nějaké zásoby, aby to byla co nejdříve zdravá. Pošleme i nějakou mateří kašičku. To vás postaví určitě na všech šest. Jestli to by bylo velice laskavé. Potřebujete ještě něco? A děkuji, že jste zachránili naše mraveniště. Určitě tam si vemte, tam mám nějaké děbky, nějaké lahve s medem. Naberte si jako odměnu. Lahve s medem asi netřeba, to nechte pro mravence, přeci jenom to bude dobrá a zdravá výživa pro ně. Ale chci se zeptat, nemáte třeba tady teďko něco, co vlastně mravenci nevyužijí, něco prostě nějaké mocné věci, nebo knihy třeba myšácký, nebo něco takového. To by se nám mohlo hodit v našem úkolu, přece jenom teďko vlastně pod vedením pár mocných myšáků, tady se snažíme střežit celou Doubravu a každá taková pomoc by přišla vhod. Jistě, jistě, já. Podívejte se tam. No, co bysme tam mohli mít? Ještě to. Tak dáme vám kouzelný meč. Ale tenhle už máte, takže hodíme na jiný. Tak pak se můžou měnit dva, ne? Jo, ale to už by nebylo ono. Přesně, to by bylo trapný. Mravenci fakt nemají oči? Mají oči. No, hlavně by si ho píšte nechal na dual view. Ale víš, co má oči? Hor. Ale, najdete tam meč, který bude mít na sobě mravenčí jed. Takže, nebo jehlu, která je namočená jako vědu a bude za kritické zranění, pokud dáte, tak způsobí navíc kaše zranění do mršnosti. Mm-hmm. To by nemuselo být špatné. Nemusí.
A je to lehká zbraň. Ještě bych si měla hodit na jednu věc. Dobře. Ale a v tuhle chvíli víte, že kdo si ho z vás vezme, kdo si ho vezme jako první? Máme tady meč, někdo si ho vemte a už tady jako jsem v takovém stavu, jako že ho těžko poberu. Tak já ho vemu, já mám ještě místo. A proč si ho v tuhle chvíli vezme a ty cítíš, že už ho nedáš z ruky. Máš k tomu meči nějaké pouto. A ano, má kletbu. A tento meč, pokud někdo zraní tvého společníka, vezmeš si stav vystrašení. Tato kletba se dá sejmout pouze za této podmínky. Jo. Pokud splníš přání umírající myši. Je to tady na vládě z tabulky, jo, takže... Jo. Takže když jich přání bude poslední pomazání, tak to bude jednoduchý, ne? Když to bude to poslední pomazání, jo, ale... Co když nebude? Že počkejte, že při jakýmkoliv zranění... Když ti někdo zraní společníka, vezmeš si stav vystrašení. To ani nehážeš. Ty se prostě vyděsíš, jako že ti někdo zraní. Takže stačí jenom, aby mu dali damage, jo? To je peklo. Takže já během jednoho kola dostanu jako třikrát vystrašení, jo? Je to pustý. To je to musí být nějak omezený, to nebylo moc brutální. O to tak je. Taky to je. Ambrý zůstává nevězdí, ty. Já nikam nejdu. Tohle to není už, to je na tvý síly, ve. Na ní zelebete muset. Kdykoliv někam vyjdeme, tak vy se hnedka zraníte. A já se na to už vaši krev nemůžu pořád dívat, to je jako co se stane příště. Ale mám dojem, že my budeme teďkom takové sračky, že se budeme bát všeho, co se pohne. Jako. Takže já ho musím mít pořád v ruce, nemůžu ho dát do inventáře, jo? Z inventáře ho nesmíš dát pryč. Takže ho můžu mít normálně v inventu jako... Jo, v dobrý. Inventáři, jo. Zabere ti jedno políčko. Hodíš mi ho tam potom? Jo, jo. Jako má ještě custom? Abych věděl i tu kletbu, abych na ní nezapomněl. Jasně. A ti to pak vypíšu. On má jediný kletbu? Ano. Hele, byl jsem moc nezraněnej, no. Ale každý má něco. Přihlásil se dobrovolně. Ono to bylo jasný, tak jako když se podíváme na to, že Pišta je úplně zničený, jo. Bodlák tam leží. A já neležím, já spím. No a Klasek ten už toho má taky dost jako věcí. A já byl volný, tak jsem ho prostě vzal. Tak jste měli zbudit a ten co je... Na kouzla, tak by byl ještě prokletej. Ty vole, to by bylo dual, ty je vystrašení. Ale no nic, oba dva budem vystrašený, no. No. Jo. Jediná skupina. Vidím, jak vyjde to dungeon. Prosím. Jediná skupina. Pište za kouzlí, pak ho zraní, já bodlak utíkáme pryč. Jak Scooby-Doo, ty vole. Jo no. Já jsem Shaggy. Když tak, jo. Kolik máme džobků od mravenců? 2000. Jichova. No nic, tak to se vracíme zpátky. Tak, já je beru teda. Počkej, tolik nepobereš. Jo, já je poberu. Vemeš 250 do jednoho polička, no? No, 250 do jednoho polička. Vezmu liter. No počkej, a jak mám u sebe, tak tam se jde kolik? 250 a pak další poličko tam jde 250. Ano.
Tak si vezmu 155. Já si jich můžu vzít 1000. Já si jich můžu vzít, pokud se přetížím. Já mám bez přetížení. No, je 1000. Jsem se 50, protože já ještě mám 3. Respektive, ještě uděláme jednu věc. No já tam ležím, takže já za aktuálně nic nevezmu. Jako. Jo, ty léž ještě. Mám, já mám. Dejte mu někdo facku, ať se vzbudí. Já ho zraňovat nebudu. Ne? Tak já jdu. Já mu ještě ublížím, ale já nebudu koukat. Já budu na facku. Ale s fackou ho probereš. Co? Kde jsou? Hajzli malý, seženem je. Zakleknu na něj a už si je poboji, jo. Jak poboji? Já jsem přišel všechno. Takže abych ztratil příčetnost. To ještě máš, no. Podle mě už si většinu ztratil, jako nechali jsme ti oblečení, zbraně. Ale jestli chceš, tak jako můžeme najít ještě nějaký hobový mravence a můžeš se s nima zabojovat. To pak je konec, jako ani za to tady nevypálili nic. A proč by to vypálili, když jsou to spojenci? Když jsou to spojenci, sakra. Pak? Tak, nemáš krápa tohle. Jsi to věděl. Tak je usnout uprostřed boje teda. Přesně, já jsem se nadýchal nějakého petu mravenčího. Z ty houby. Že jsi se uprdnul a... Tady to píže, jo. Jo. Takže do jednoho podíčka se vejde 200 drobků nebo 250. Tak já jsem taky schopný vzít 1000. No já vezmu sem se pade, já mám vlastně ten meč, který jsem si tam neto. Nezapočítal. Tady jsou nějaké poklady, nějaké peníze? Vy jste začali už beze mě? Ano, aby jsme to unesli. Ale já jsem součástí skupiny, dejte mi taky nějaké peníze. No tak si je vem. Já unesu třeba 210. No tak si vem, tamhle jsou. Dobře. Já mám 75 u sebe. Ty mě to přepisuješ, já si tam dám normálně to a... To tamto a ono to přeto. Ano, já totiž zrovna jsem ti psala meč a ty mi to přepsal na pips, víš? Ale to... Já jsem si tam dával novej ten a jde do item. Prostě najednou úplně já tam píšu a dobře, tak znovu. Jo, tak proto mi předtím nefungovalo psaní. Já si říkám, co se děje. Úplně vidím, jak ten Ambroš. Dotýkem tohle meče, staň se, ďobky. Ambroš je dobrá. Kritické. No, teď se klidně bavte, jako já tady jenom píšu to. Budeme sebrat ještě nějaký vybavení, potřeba. Já chci druhý lov. Počkej, kolik je? 2000 na level? No, jako chybí, jako... Chybí nám kolik? 1700 nebo 1600 nějak tak? 1600 nějaký drobný? Hmm. Tož stále nemáme ty. To je nějakých 5000 zlatých. Takže, mravenci jsou teďko naše spojenci. Mm-hmm. Ano. Nechali jste nějaký poklad pro mě? No, máš tamhle. Dobky tady jsou jenom. No, ale tak dobře. Jo, a tenhle mravenčí meč, který už nedám z ruky. Nejde to. Jak nejde? Já nejde nevím, to, prostě. Nejde to. To mě lepidlo? Ne. Koukej. Přidám se do druhé ruky, tuhle pustím. Ale prostě z té druhé to už nedám. Musím si ho nechat. Nevím, co s tím je. Nějaký divný meč. Měl jsem ti ho nechat. Já nevím, kam meče, ale. Tak. To je jedno. Máš to tam. Mhm. Ale Ambrož začíná být taky nějaký divný, ale. Tam jen napíšu usage ještě. Hele, Borláku, a tak jak se ten meč nechce pustit, to je kouzlo, hele. Cože? Podle mě je to nějaký kouzelný. A proč jí držel ode mě, prosím, jo? No, jako... A mně přijde, že
Vy se mě snažíte na mě naštvat. Tady Pišta, Kouzla, Klásek, Ambrož si zahráváte s temnou magií. To je mravenčí meč, to voní. Já za ně to nemůžu. Mravenci vždycky byli takový podlezlí. Ale... díky magii. Jsme skoro mrtví. Tady neválí tvoje mrtvola a jsi tady živej. Jsi se akrát prochrápal. Kdo ví, jak by to dopadlo? Bez magie. Jak by svět byl dobrý bez magie? Nebyly by, že tady žádné magické ohnisky, žádné anomálie, žádné sovy, které tady metají blesky. Jo, tam kouzla jsou. Prostě já musíš se s tím smířit. Chápu, že tě to děsí, ale teď jdeme za kožíškem. Jo, ale já jsem si říkal, že ty jsi přece vyrazil za dobrodružstvím, tak najednou máš dobrodružství a... Dobrodružství bývají kouzelné. Je to tak, no. Onom druhým smyslu. Asi jsem totiž zjistil pravdu o světě. Meč je med je lepší, že jo? Bezpečný. Jdeš do důchodu, Bodláku. Cože píš to? Jdeš zpátky. Ke včelám, jdeš zpátky. Ne. Tenhle úkol dokončím, aby tam mohli mít sochy, pak to zapíchnu a budu žít jenom z hrdinské renty. Čo? Skoro jsem ho měl. Hrdinské renty. Nám přece bude Jabloňová Lhota platit za to, že jsme zachránili Obravu, ne? To je buď a nebo, že jo? Buď dostaneš sochu, a nebo rentu. To jako prostě nejde oboje, jako to se... Já si radši vezmu rentu, já jako... Taky. A z ty renty můžeme postavit teoreticky sochu. Víš, a nějak ošidíme matroš, prostě, že to bude duty nebo něco. Já potřebuji zrekonstruovat věznici, ty vole, mi tam zatejká. Však to jsou vězni? Co řešíš? Tam žádný vězeň není, ale jako je to moje ubytování, já tam spím. Tak si nejdeš vlastně ubytování, ne? Když budeš mít rentu, přece hrdina nebude spát ve vězení. Co to jako je? Ve strážnici, věznice těsně vedle. No tak ve strážnici, to už se asi jako dá, to už je omluvitelný, ale i tak, měl bys mít pořádný vlastní barák, když už budeš někdo, že jo, jako... Přesně. Nebudeš žádný hej nebo počkej. Budeš ten Ambrož, ten vězenský dozorce. Víš co, no. Ambroži, potáhneme to spolu, postavíme si společně vilu. Budeme tam jako, hele, ty koupelny. Jako podle toho, že v tuhle tu chvíli mám v ruce magický meč, který nemůžu pustit a ty se magie bojíš, nevím, jestli to bude fungovat. Ta bílá bude velká, já budu na druhé straně. A nenech se zblbnout, hele. Ale můžeš to dotáhnout na hlavního žalářníka. A mrknu. No to podle toho, že poslední žalářník umřel. Vrchní. No. Nejsem daleko. Ještě nám tam kolik zbývá děbků pobrat. Už moc ne, hele. Já jsem si bral tisícovku. No kolik nás zbývá, já vzal 210. Tak ještě 40 chybí. Pak? Kdo vezme 40? Já je můžu vzít ještě ber, Ambroši, ber. Spolehám na tebe, okay. Jsi pak frajer. Sice máš magii, ale jsi frajer. Tak jo. Dobře, vypadneme tady z tohohle Počkej. Chcete mi říct, že ti mravenci pořád tady budou žít v tom houbě, nebo se přestěhujou? Třeba ta houba zmizí. Pojďme jí domluvit, ať se přestěhujou, nebude tady žít v nějaké houbě, pitomé, ne? To je dost oni si z toho udělají suroviny a představějí si to. Protože to nabere druhou věcí, ta houba. Ty chceš domluvat s mravencema, mě už to nebaví. Najme si překladatele. Jo, anebo použij kouzlo. Já jdu. Kouzla nepoužívám. Nejsem blázen. Fakt? Fakt. Jen šílenci používají to. Raní Bodlák byl asi trochu jiný, no. To starý Bodlák. Když tam vyráží, je mu to jedno, jestli jdou nebo nejdou. Já jdu taky. Já jdu taky. Jo, taky. Ale
dorazíte do Jabloňové lhoty 3 hodiny po západu slunce? A zvětšujeme se postupem jako? Někdy v půlce cesty prostě to neudělá pup a jste velci. Konečně. A tuhle chvíli bych to asi zase opět ukončila. A příště to vypadá, že půjdete asi na sovu. Ajajaj. Ty nám věříš. Ne. Po dnešku fakt ne. Takže po dvou kolech budu mít celý inventář plný vystrašení. Proto si nic neber. Já půjdu prázdný. Počkej, ale když jdem do města, ne? Když tam může být nějaký umírající myšák, ne? A když no, stejně bude, já... nějaký ho vyrobíme. A nesní to nikdo pouští magii, jinak jste u mě skončili. A když se ten meč rozbije, přijde i o kledbu. Přiš, ty no jestli jako ten bílý, tak ho rozbíjíš jenom šestkama. Mm-hmm. Jo. Tak to doufám, že budu mít jenom šestky, protože tímhle tím nechci být do konce svého myšího života. Je dokonce i, že pokud nemáme, teda pokud máš kletbu, tak dokonce nemá své schopnosti. Musíme najít umírající myš. To není těžké zařídit. Ale já jo, to dělat že... nebudu. Oh. To je proti mému přikázání. Tak jako Pišta umíral už 3krát, takže... No všechny bylo moje poslední přání, všechno mé ženě Filoméně. No právě! Jde za Filoménu. Tvoje ženu? No jasný. On si tak pojmenoval, on se pojmenoval Polšta z celé, víš. On je jako Robinson Crusoe. Tam mi posílá ty dorci, se kterýma jsem vždycky utíkal, ne, s těma pilníkama. Já jsem si říkal, že tam byly nějaký moc velký díry. Ty kleci. A jednou i lopatu. Dortu. Vlastně. Jsi neviděl miska krve nikdy, když máma Rafanda posílala dort kluku. A bombu a... Všechno možné. Všechno možné. Tak jo. Aha. Máme 11 hodin a to znamená jediná věc. Aha. Je přesně tolik, kolik je. Přesně tak. A tolik, kolik má být. A za hodinu je novej den. No way. No way. Poslední den prázdnin pro školáky. No. A to není náš případ. Vážně. Přesně. A to nemáte dobře. Takže mi Horste říká, že opravdu do nového školního roku zbývá už méně 24 hodin. Přesně to by tak. Si naši noví školáci měli určitě zakoupit. Když zavoláte do 5 minut, tak můžete mít skoro hrdinský penál do školy. Možná vám skoro dojde do konce roku. A možná kvůli němu skoro nepropadnete. A budou v něm skoro odřezané tušky. Jo. Ty jste mi vtipálce, ty vole. To pak. Slepice? Ty už jsem zavíral dneska. Chceš to? Ohle neznělo jak slepice. Tak možná kachna. Dobrý, tak hnedka to teda ukončíme, příště se asi vrhneme na sovu, vidíme jestli ve stejném složení. A když tak si pro jistotu připravte myši na příště. A sovo. No i co do toho pojedu? Hoří hovno. Hala, on mi když tak zastoupí Vincent Jedlička, takže pojedem. Takže tak. Takže my se rozloučíme, Mrkev. Já mám taky už náhradu. Dobrou noc. Ale nedávej tady do pytlíka věci. Jo, schov si tvůj pytlík. Prosím tě. No já tě pozdravím. No a vypínej. Jo, já mám vypnout stream. Jo, tak dobrou noc, no.